Ahoj, vítám vás u nového podcastu a dneska pojedeme u Chelsea, Klasické vás zdraví, úderná dvojice, velká práža. Ahoj. Ahoj. A dneska tady máme jednoho zástupce Chelsea a to je Luboš. Ahoj. Čau, zdravím. S tím, že dneska teda pojedeme čistě, čistě jenom o Chelsea, primárně, primárně přestup Lukaka a Velko, můžeš nějak prozradit, co budeme všechno tam řešit? Ako prestup Lukaku mám fakt rozpísaný asi na stranu a pola, alebo na dva, pretože budeme tam toho prvne rozoberať dosť veľa a taktiež š... no prostě tie statistiky, čo od neho môžeme očakávať, bla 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 a potom aký to môže ale respektíve bude mať vplyv aj na ostatných hráčov. Máme tu nejaké porovnávačky Lukaku, čo týka gólov, čo týka nejakých technických štatistík a podobne, určite aj Ľubo niečo na nás vytiahne protože ako už očekáváte, tak je z tohto prestupu nadšený. My máme nějaké výhrady, uvidíme, takže budeme se bavit hlavně o tom. Samozrejme ďalej od toho ďalšieho podcastu uplynul nějaký čas. Vieme, že situácia na Stoperovi sa výrazně zmenila. Odišiel Gehy do Crystal Palace, ďalej odišiel aj Gilmour, s ktorým sme ako si rátali odišiel teda i Gallagher na hostovačku, čiže pozrieme sa aj trošku do toho stredu poľa a do tej obrany taktiež Konde, Šalobách, to sú témy, ktoré sa riešia. Na záver nějaká konkurencia, ale hlavne teda ten Lukaku, ktorý teda prestupuje opäť do Chelsea, tentokrát z Interu za 115 miliónov eur. Celkom raketka, Lukaku má 28 rokov, takže Ľubo, povedz nám, ako by si ty zhodnotil jeho návrat? Aké boli pocity potom, keď sa to vlastne udialo, keď to oznámil Fabricio Romano, že sa to deje? No, ale jako bylo to taky jak na upadce, no, že když jsme tady natáčeli naposled, tak jsme si to s srandu a to jsem nějak si říkal, že jako ten Lukaku je jako nejvíc pravděpodobná možnost těch všech, co se psalo, že jo. Pak to nebylo, snad hned ten den na to prohlásil i Fabricio, i Lukaku, i vlastně uh, ten, uh, jak se jmenuje, Marety z Interu, nebo tak nějak ten Marota. ředitel jejich, Marota, že jsou všichni šťastní, že nikdo nikam neodchází a tak dále, takže jsem si říkal, OK, takže all in Haaland, který jako podle mě neměl šanci vít, takže jsem se připravoval na to, že prostě budeme hrát za Vercem na hrotu a pak z ničeho nic, jako že se jedná, že Chelsea podala nabídku, která byla odmítnutá, že se připravou další, že záleží, jestli chce Lukaku, když bude chtít, takže ho interpustí Inter pustí. Do toho pak fanoušci protestovali, zase nějaký bulváry přišli s tím, že vedení si to rozmyslí, že nechce naštvat fanoušky a tak dále, takže jako nevím, no, vlastně v podstatě to trvalo přes měsíc, ta sága toho útočníka a bylo to vyřešené během, během pár dní, tam to bylo pět, sedm dnů, než se, než se dohodli, takže a takže takový blest čistýho nebe a myslím si, že většina fanoušků Chelsea z toho má radost, no, protože uh, my to útočníka nemáme a i když Lukaku má nějaký své slabiny a tak, když si myslím, že je dost zlepšil od po jeho poslední štace s League, tak jako na tom trhu nejsou útočníci, kterýho by si teď koupil a řekl by si, že je to jeden z top útočníků a dá ti prostě třeba 20 gólů nebo bude ti vyhrávat ty zápasy. Jo? Takže za mě super a plus to, že to je Lukaku a teď my samozřejmě všichni sledujeme ty videa a jak z toho má jako radost a vš všechny zná, nebo tu třeba většinu toho vedení, který se ne ne neobměnilo, nějaký starší hráče, ty mladší hráče, který on říkal, že je znal jako mladý kluky z akademie, teď, teď je výdá na tréninku, jsou v A týmu a je to takový, jak když se prostě vrátí nějaký já nevím, starý syn do rodiny a všichni jsou z toho rádi a čekají od něj jako velký věci a je to takový jako příjemný, no, na ta atmosféra, že, že vlastně jde tam, kde to zná a možná mu to může usnadnit i nějaký ten vstup do, do kariéry v té čelosti, takže jako za mě Určitě 10 deset z 10, jsem spokojený. OK. Uh, Luky, jako by si to zhodnotil ty, ten přestup Lukakua? A my jsme to trošku nakousli už včera v tom rozkecání. Mm -hmm. Za mě je dobrý rozhodnutí, že ho koupili, protože jsme řešili, koho všechno by mohli koupit a koho by nemohli koupit a došli jsme vlastně k tomu, že Kane nerealný, aby levý prodal svého klíčového, klíčového hráče do Chelsea, to je prostě nemožný. A Halanda, Halanda evidentně pustit nechtějí, i když to by za mě byla jako ta dokonalá varianta, i kdyby měl stát 105. nebo 106., tak by to za mě byla ta dokonalá varianta, ale evidentně ho Dortmund vůbec za žádnou cenu prostě pustit nechtěl, že se ho chtěl ještě rok udržet, což je pro mě teda docela překvapení. No a moc další variant ani nebylo, teoreticky se tam ještě, myslím, že jsme tam zmiňovali Levandovského včera. Včera jsme ho včera, včera ještě, ještě ale dneska bychom ho změnit mohli. A on už se dřív psalo, že, jo? Že, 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 tam něco Já, já jsem ho v tom ruské cánu. Mm -hmm. OK, tak teoreticky je Levandovský, že že to možno je taka že aktuálna téma. Jak to a co se tak stalo dneska s Tak údajně může... Levandovský požadalo požádalo odchod. Fakt? No, že chce zkusit něco jiného, že do 35 let bych chtěl jiný top evropský klub, ale Bayern, že prý chce 100 mega, no, takže to stejně asi. <laughs> <laughs> ale on už má kámo smlouvu jenom na dva roky? Na nebo... rok. Na tento myslím, že Do jíba. konce sezóny, jako ano, myslím, že iba na tento. No možná to má taky spojitost s tím, že ten Kaladžič tam někde byl v té telce a řekl, že otevřeně řekl, že když Haaland má tu klauzuli, tak se o to musí zajímat, že jo, jednoznačně, no. mm -hmm. Takže se je třeba chtějí vyměnit, jako těžko říct, no. mm -hmm. Když Haaland by přišel, že někde jsem někde snačit, že do Bayernu jít nechce, nebo něco takového, ale nejsem si tím jistý. Ne, kámo, má kontrakt do 23, vole, takže ještě na dva, mm -hmm. no okay, tak dva roky, ne? Ok, tak na dva roky, takže aj, no. No, on je zjavně, alebo bol pre Chelsea asi možno je reálnou variantou? To jo, kámo, ale 100 mega za levo, o kterému je 33, to je blbost. No tam je blbý to, Měte. že on je podle mě nejlepší útočník jako na světě, ale prostě je mu 33, že jo. No právě. A, a teď to je, to. je, prostě nejlepší Bayern, bo to je jedno, kde on ty goly dává, jako jo? I když taky měl třeba roky, kdy v té Premier League to tam, jo, teda Premier League, Lize mistrů, to bylo takový slabší, ale, ale prostě je mu 33, no. Jako mm. Je to prostě za ty prachy, to je, je takový dvousečný, no. Nejlepší útočník, ale je to drahý, no. Právě, a Lukaku je o 4 roky mladší, což je jako dost, no. Já nevím, kde by byl leva třeba za 70, tak bych do ní šel i, na, i, i, skrz ten věk, ale kilo je prostě fakt moc, no. Ale za nějakých 70 bych dole vyšel, i když mu je 33, protože on podle mě další 3 roky bude na vrcholu a na takovém vrcholu, že podle mě bude dávat 25 gólů každý rok, prostě spíš víc. Mm, mě ještě samozřejmě napadl hráč, jako je například Icardi, který by mohl opustit PSG a stal by nějakých možno 60, ale mm, problémový prostě. No. Icardi je problém, jako je to záruka gólu, Icardi to určitě, ale prostě já bych asi jaký nechtěl. Problémový do šatny a v mezihře podobný jako Lukaku. Tam prostě tam je jenom o to, aby dával góly. Mm -hmm. okay. Takže to je právě rozdíl oproti toho le Levi třeba, že on je jako výborný i v té mezihře a reálně ti může pomoct, že Icardi nebo Lukaku, když odehrajou špatný zápas, nebo když nedají góla, tak velmi, velmi málo kdy odehrajou dobrý zápas, když nedají gól zatímco leva klidně může nedat gol, ale může pro ten tým být hodně jako mm -hmm. No. Právě mám tu, teda, tu druhou otázku, že Haaland teda nepřišel, nebo to by byla asi mm. pro těba ta vysnívaná posila? Hele, jako jo, ale takhle, teď určitě nikdy nemůžeš říct, že nechceš Haalanda mm -hmm. jako do, do týmu a jsem to chtěl třeba z důvodu, že kdyby prostě přišel, tak v uvozovkách, to, co teď uděláme si z Paříží, tak to stejně by udělal Haaland prostě z Chelsea, protože to je tak marketingově silný hráč, že, že, by to jako bouchlo podle mě, ale mně se zase na druhou stranu nelíbilo, že to byla taková přestupní stanice pro něj, no, on jako docela veřejně i s tím agentem, že jo, s Minem, to bylo jako, že by chtěli klauzuli, kdyby přestoupili třeba na pět let a to se v Anglii nedává, prostě výstupní klauzule a, a asi tam mně přišlo, že chtěl mít nějaký vrátka, na ten Real nebo Barcelonu, on říkal, že, že by chtěl hrát v La Lize někdy a nevím, no, takže to bylo jediný, ale jinak samozřejmě, kdyby přišel Haaland, tak to tak to se na to nedá jako nic říct, než, než že to je super. No. to byla právě ale... ta první část té otázky a potom ta druhá, jako keby, že je teda Lukaku to nejlepší, co se mohlo koupit? Jako jo, ale já bych i řekl ve finále, jako prostě, Možná se mi lidi za tobou smát, ale já si myslím, že i Lukaku se víc hodí do toho, jak hraje Chelsea, než, než ten Haaland. Protože uh, vím, že máš nějaké statistiky připravené a takhle, ale já prostě, když na ten Dortmund dívám a tomu Haalandovi, když se nedaří, tak to je fakt jako. Mm, nevím, teď jsem koukal na ten super pohár a jako Lewandowski byl o třídu lepší než ten Haaland. On se do, třeba ten Haaland se do té šance dostane, ale jak mu to nejde, tak to je prostě mně přijde, že. Končí, jako jak on moc chce vyhrávat. A uh, nevím, no přijde mi, že prostě ta, ta Chelsea potřebuje někoho právě takhle. Tam je plný tým dvo, uh, 21-letých kluků a přišel by tam další takhle mladý borec. Takže v tomhle směru mi třeba ten Lukaku přijde lepší, že je to hotový hráč prostě na vrcholu kariéry, 28 let ví, co chce a tak. Takže třeba i z tohohle důvodu uh, mi to dává jako větší smysl, ale víme, že prostě, jak říkal Luky, tak byl, jako nešlo to koupit toho Haalanda. Tam i bylo, mm. že snad, že chtěli nabídnout 170 mega, jako Abramovi, že on ho fakt chtěl a nedivím se tomu ani trošku, ale prostě Dortmund řekl, že ne, no, že, že ho ne, že ho neprodají a tím to haslo. Takže ja, vlastně... já na, jednej jedné straně souhlasím, že Lewandowski o někde jinde jako Haaland, čo mimochodem potvrdzují Statistiky z minulé sezóny v rámci Bundesliga, kdy dal Leva o dvakrát víc gólov. Ale je tu potom aj ta druhá stránka, že kým Lukaku tu zlatú loptu nikdy nevyhrá a nikdy nebude najlepším hráčom na světě, tak u Haalanda to môžeme, by som povedal doslova, že až očakávať do dvou rokov, že tak bude. Takže to je taký ten druhý pohľad. Áno, viem, Haaland ešte nie je na vrchole, ale keď sa pozriete na jeho čísla, keď sa pozriete na Haalandové čísla v Dortmunde, tak ak si hovoril o nějakých slabších zápasoch, určitě tam nějaké budou, to určitě. Ale tak je mu 20 let. Ale jemu, jemu, je, más, prostě... je, je stále velmi mladý, to je prvá věc je... a, a druhá věc je ta, že reálně, aj když mu ten zápas nevyjde, tak vždycky tam má nějaký gol. Já schválně už len čakám na to, kdy mi naskočí štatistiky uh, Hallanda v Dortmunde a to je něco, <laughs> to je něco famózné, nech si hovorí, kdo chce, čo chce, Haaland je jednoducho král, takže za mě za mě Haaland all the way nevím, jako to vidíš ty Luky Jo, za mě určitě určitě Haaland, tak ale to by podle mě mělo 90% lidí, kde by si mohl vybrat Haaland versus Lukaku, samozřejmě s tím, že Haaland by byl o 50 mega dražší plus minus tak stejně si myslím, že 99% nebo 90% by si vybralo jako určitě radši Haalanda ale to je pochopitelný, ale z těch možností, které měli, tak z byl pro mě nejlepší možnost. Okay. Tak, z těch reálných možností byl za mě Lukaku nejlepší možnost, a za mě to je i lepší možnost, než prostě Levandovský za kilo. Mm -hmm. Za mě prostě s ohledem na věk a tak dále, tak jo, i když je Levandovský pro mě jako nejlepší útočník na setě, tak tak pro mě prostě je ta, ta, varianta s Lukakem asi nejlepší, kterou Čozí mohla za daných podmínek na přestupovém trhu dostat. Nebo platí to i pro těba, že radšej ten Lukaku jako ten Leva? Jo, jako já jsem to říkal, že to je dvousečný, že Leva je sice nejlepší jako a podle mě je oparník, to já nechápu, co jako dokáže, ale nemá to cenu jako a určitě ne do té... Učené do týmu, jako je Chelsea, který se celý prostě přebudoval a ten Lukaku vydrží třeba hrát pět let, jo? Mm. Jakože a bude třeba ve stejný, jako budu doufat, že až mu bude tak, jako je teď uh, Levovi, tak bude hrát stejně a bude stejně důležitý pro ten tým, ale uh, jako kdyby třeba ten Levanovský stál, dřív se objevovalo na Sky Sports a tyhle ty, což takový trošku bulvárnější, ty novináři ze Sky Sports, takže 50, 60 mega, nebo že jako jo, to by asi šlo a kdyby se mě o tom, že by to třeba bylo až za rok, za nějaký směšný prachy, nebo třeba zadarmo, tak na dvě sezóny určitě jo, ale myslím si, že ten koncept je určitě vhodný víc pro Lukaku, ano. I s tou hrou, jako já si třeba, já nevím, jestli třeba Leva někdy hrál jakoby na tu 3-4-3 nebo 3-5-2, vlastně Lukaku tak hraje třetí, čtvrtý rok, že jo. Kámo, podle mě je to úplně jedno. levovi. Jo, no. Tam pokud bude mít kvalitní spoluhráče, který mu vytvoří šance, což Chelsea má takovýhle fotbalisty, je mu to bude úplně jedno. On ti tam šoupne 25 no, gólů s totální jako zárukou. No. 16 kový no, král takzvaný. No. no jasně, no. No, jako to je úplně jedno, v jaký on hraje formaci. To na ní prakticky nemá vůbec žádný, nebo úplně minimální vliv. Asi to, Tohle má vliv spíš na záložníky, má vliv, jestli to je 4-3-3 nebo 3-4-3 nebo nějaký jiný formace, tak na záložníky to má určitě velký vliv, ale na Otázka, jako by mu dla liga. No, no, no. no jakoby jako by máš, víš co, že, že třeba Inter i Chelsea jako hrajou docela takový přesýpaný fotbal, nebo Chelsea moc ne, ale Inter dal hodně na protiútoky, to je klasický Conte, mm -hmm. že jo, a představ si, protože ten Lukaku je rychlej jako neskutečně a třeba do toho Mileva nesedí, víš, do takový, ale chápu, že se mu přizpůsobí hra, když máš Já vím, lofrile. ale, ale Chelsea nehraje na protiútoky. No ale říkám, jako, že s tou formací, víš, jako No, jako, hele, takhle, jako s formací, jo, ale za mě je mnohem směrodatnější, jakým stylem ty kluby hrajou. A Chelsea hraje styl, který je mnohem víc podobný Bayernu než Interu, jako na milion procent. Že oba dva týmy drží míč, mají maj jako nějakou územní převahu. A za mě je to mnohem podobnější Bayernu než Interu, i když je ta formace jiná, ale ten styl tak, je podle mě hodně podobný. Jako v Lizaju, ale pak máš třeba v Lize mistru nebo v si, proti City, tak nevím, myslím si, že třeba 80% jo. golu bylo z protiútoku zase víš, že. To jsou souhlasím, to takový, to souhlasím jo, to Ale je. neříkám, jako, že máš tři vepřiluže levat. Jako, myslím si, že kdyby přišel Levanovský, jak se mu musí podřídit jako stejně ta hra, že jo. Protože když máš takového hráče, jako chceš využít, že jo. Takže to je jako jasný. No. Mm, mm, mm. Určitě velmi dobrý point. Další, uh, co se dost riešilo, uh, bylo to, že Lukaku má už tých 28 rokov stál 115 milionů a teraz taková otázka, že je to vhodná cena, je to veľa je to málo na to, že je prostě COVID obdobě stále. Uh, Víme, že Inter má finančné problémy. Uh, je to primeraná čiastka, Ľubo? Alebo je to veľa je to málo? Ale tak je moje 28 chvíli, myslím mm -hmm. že pár měsíců, takže v podstatě má celý rok ve 28 před sebou. A hele, je to fotbalista 28 let, seš na vrcholu, prostě sil, sil, sil když nejseš Ronaldo, který tímu, nebo, Leo, nebo Ibra, který ten vrchol mají celý život v podstatě, nebo Messi, že jo. Mm -hmm. Ale uh, jako za za mě jo, za mě je to prostě pohodě navíc. Chelsea se na to v podstatě vydělala v uvozovkách, jako Lukaku nic nestál, že jo? tam ty prodeje proběhly, v podstatě nemuseli prodat nikoho přímo z A-týmu, prodali mladíky, nějaký odpadlíky, teď se řeší další hostovačky prodeje, takže vlastně o, vzhledem k tomu, k těm financím, k tomu FFPčku, tam ne, se nikam neposunulo a na druhou stranu pro Inter 115 mega, když jsou jako v nějakých problémech, do kterých asi nikdo z nás nevidí, ale co tak asi si všímáme, tak jsou, tak uh, to je asi neodmítnutelný, no. Mm -hmm. Tak mm -hmm. prostě je to, je to strašně, jsou to strašně velké prachy za jednoho hráče, že jo? to jako jsou ať je ten hráč se lepší nebo ne, tak mm. jako, takže za mě to se pak objevilo, ty spekulace, že prostě, když přijde ta správná částka, tak Inter to neodmítne a je to něco jiného, že Dortmund třeba ví, že, si, že bez toho Haalanda by byli poloviční možná. 30% tak si můžou dovolit to odmítnout a asi vědět, že se jim to stejně vyplatí. Že jo? Ale mm -hmm. i tady, když je v problémech, tak prostě asi neměl, neměl kam jinam šlápnout. No. Luky, keď žijeme teda v ERE, kdy za Grealisha se dává 117, je teda 115 za Lukaku a že good deal? Jako Vzhledem k tomu, že vlastně stál méně, méně stejný, jako když. plus, minus, no to je jedno okay, stejně, si 117, 115, už je jedno, prostě stál stejně, tak Lukaku je za mě jako jinde, že jo, to je, abych si Oldway vybral jako luka karači. Mm -hmm. To jsem rád, já souhlasím. Jakože... Víš, jakože gríliš dobrý, šikovný... Jako pod úplně jiné posty, jo, všechno na pohled, jasně, jasně, úplně jiný. Ale ještě, vždycky, no pro mě jenom, že je důležitý, no, jakoby říct, že si ty si koupili hráče za 117 mega, kterýho za mě nepotřebujou vůbec. No a no. my jo. jsme si koupili za 115 hráče, který prostě fakt je ten poslední, který podle mě tam chybí, jako aspoň tím, co jako dokáže nabídnout, no souhlasím. Hmm. Ale možná za půl roku budeme mluvit Jasně. jinak. Třeba Grealish prostě bude nejlepší hráč City nebo bude nejlepší po Kevinovi a bude úplně ničit Ale to celou jsme prostě v tom podcastu bude... o City, že fakt vysloveně Grealisha nepotřebovali. Jo. To, či už bude nejlepší, ale a... to už je druhá věc. Jako, já, bych to, to, já bych to pochopil v obráceně. No. Kdyby si nejvíc šli all in Kejna a potom kdyby to vyšlo, tak koupí Grealisha. No. Mm -hmm. No jasně, právě, právě. Za mě, za mě kdybych si měl, vy... nebo takhle, kdybych měl zhodnotit, kdo udělal líp, tak jednoznačně Chelsea jako za mě, nevím, když to budu hodnotit na body, tak 85 ku 15 prostě Chelsea. Mm -hmm. Za mě jako úplně, že suverénně v tomhle, pokud se podíváš, za koho to dali, kolik peněz a jak moc toho hráče potřebovali a jak se dělo do koncepce. Za mě jako tady v tomhle je úplně naprosto na plný že vyhrává suverénně Chelsea. Mm, máme to úplně, úplně podobně. V tomto se asi všetci teda zhodněme, že Chelsea potrebovala útočníka. Nepravím, že práve Lukaku, ale potrebovali útočníka, ktorý vie dávať góly, pretože rovno nadviažím teda na ďalšiu takúto otázku, na ďalší bod, to je napísaný, že vieme, že Chelsea v minulej sezóne chýbali góly. Ak sa na to pozrieme iba skrz tabuľku Premier League, tak najlepším strelcom v minulej sezóne bol Jorginho, OK, ktorý dal, 7 dal se, gólov, potom tam boli nejaké šestky, myslím, od Wernera, Tejmiho a Masona Mounta takže Lukaku ty góly dávať vie z tohto pohľadu je to určite uh, skvelý, ale skvelý nákup uh, vieme, že ale Lukaku už v Chelsea bol je to nejakých pár sezón dozadu nepresadil sa v 12. a v 13. akože v roku potom ani v tej ďalšej sezóne uh, góly samozrejme vždycky dával na tých hostovaniach, či, či už to bolo v Evertone alebo to, alebo to bolo v Vesbronvi čiže Prečo se teraz presadí a prečo se tedy nepresadil? Je to všetko iba o tom veku alebo je tam nějaká jiná situácia? Len tak připomínám, že vtedy mu byl konkurenciou například Torres, Dembaba alebo Samuelito, Ľubo. Tak byl mladý, no a Hmm, tehdy prostě se nedávalo dřív šance tolik těm mladíkům, no, jako tam se, tam se říkalo, že se zabil tou penaltou v superpoár, mm -hmm. to asi úplně nemyslím, na druhou stranu si myslím, že dá takhle mladýho fréra na pátou penaltu je stejný rozhodnutí, jako když jí šel kopat Saka. Pozdravujeme, Greta a... Asi tak, ale jako já, my jsme dřív, jako ne, ne to jsem ani, ani zpětně mě to nepřekvapuje, že, že šel pryč. Trošku mě překvapilo, že po tom, co se vrátil z té hostovačky, tak vlastně šel na přestup. Tam mm. jako v tom Vesbromviči to jako byl docela hurikán, já mu dal snad 20 gólů, mám pocit, což uh, i dneska je furt uh, jako na nejlepšího střelce pomalu. A to mě trošku překvapilo, no, že šel do toho Evertonu. Uh, Tom jsem čekal, že jako by mohl dostat víc šancí, protože jako kromě drogby a ve finále ani ten drogba nebyl až tak extrémně gólový, když se nehrálo na Arzenálu, který mu dal gól snad každý zápas nebo ve finále, ale taky měl drogba sezóny, kde dal prostě 9 gólů, 12, 14, mm. jo. Takže jsem čekal, že a oni se měli i rádi, že mohli hrát jako spolu, ale Uh, nevím, no, nevím, čím to bylo. Prostě dřív to nebylo nakloněný, ta Chelsea nedávala šanci těm mladým, jako, jako dneska, prostě, kdy vidíme, že přicházejí, že je prodávají ty hráče, ale stejně vytáhneme prostě z akademie jinýho borce a on může hrát v klidu za Ačko, no. takže... Tak uh, čekal jsem, že z Evertonu půjde do, do Chelsea a věřím, že by ta jeho kariéra vypadala líp, když teď vidím, co Conte s ním udělal v Interu, a stejně tak ho chtěl tehdy, že jo? A nakonec to padlo na United a tak, no, ale myslím si, že jako teď se vrátil úplně jiný hráč a jsem ho sledoval, protože mi bylo líto to, jak dopad v těch United, kdy bylo vidět, že byl fakt jako, ne, nechci říct nadváze, protože byl na svalu, ale, ale prostě takhle nevypadá jako v, v útočník, že jo? a fandil jsem mu v tom interu, hrozně jsem mu to tam přál a jsem, čet jsem, že tam přišel a hned mu zjistili nějakou vadu zažívání, takže mu nastolili nějakou uh, dietu, kde jsi, prostě teď já nevím samozřejmě, co to je nějaký bílý maso, hodně zelenin a se Srovnali mu nějak ten organismus a je vidět, teď vyběhli, že jo, na netu na Twitteru šede ty fotky, jak by je v Dresu United a jak teď je v tréninkovím nebo v Dresu Chelsea a je to úplně jiný hráč, prostě ne, ne hubenej, ale Prostě správná ta muskulatura podle mě i toho namakaného fotbalisty, silné nohy. Takže si myslím, že se vrátil úplně fyzicky i psychicky jiný hráč, než odcházel z té Premier League. No. Mm -hmm. A těším se na to, jako, jako věřím mu jednoznačně. Mm -hmm. Luky, v čem bude Lukaku jiný oproti tým sezónám, Či už si ho pamatáme my z Manchester United, alebo vtedy, když odcházel z té Chelsea? Protože on góly dával vždycky. Uh, takže asi bych mal dávat aj teraz, ale proč se tedy v Chelsea nepresadil a teraz se zrazu má presadit? No, uh, já, jsem, já jsem právě zvědavý, jak moc bude jiný, To, že měl v United nadváhu, asi jako, je všem jako jasný. Ale na ty druhé sezóně to prostě bylo neuvěřitelné. Prostě byl No, to bylo fakt jako hodně viditelný, byl pomalej, nemotorný a prakticky všichni chtěli, aby jako odešel, i když i tak, ale ty góly prostě dával. On ty góly vždycky jako dával. Um, v čem bude jiný, jako já si nemyslím, že bude nějaký mm -hmm. extra právě. Jako já si myslím, že bude stejný, že on prostě bude dávat góly a pokud je bude dávat, tak si budou všichni úplně spokojení. Ale pokud přijde zápas, nebo ne zápas, ale série zápasů, ve kterých nedá gól, tak ho fanoušci budou nesnášet, protože Hele, možná, možná je to nějaký můj jenom předsudek, co mám ještě z výkonu z United. Možná se v Interu totálně zlepšil a možná ty zápasy, který jsem viděl, co hrál za Inter, tak byly jenom náhoda. Ale mně nepřišlo, že se zlepšil v mezihře v Interu. A když tak... tomu se dostaneme, minimální. to má být, mně máme je nepřišlo, že by Byl, mně by nepřišlo, že by byl nějak silný uh, při zpracování na malém prostoru a tak dále. Je pravda, že jsem viděl jenom ty velké zápasy. Jsem nekoukal Inter interkaliáry, většinou jsem koukal, Vlige, koukal SAC, mýstavu, ZJV, nebo, nebo v, a hlavně jako v Lize mistrů, tam jsme koukali snad celou jejich skupinu. Všechny zápasy, možná nebo něco takového. No, ne asi všechny, jo. ale prostě dost jsme toho. viděli, Gladbach Real. Byli v té skupině s in, Jo Gladbach, reálno. Tam jsme těch zápasů viděli fakt dost. Takže mně nepřišlo, že byl nějakým způsobem jiný. Mně přišlo, že byl stejný, a... ale takhle očekávám od něj góly. A to si myslím, že Chelsea přesně potřebuje. Čeho bych se u Lukaka nejvíc bál, tak bude obrovský rozdíl tlaku. Že tlak, jaký na něj byl v Interu a jaký na něj bude v Chelsea, tak to je totálně neporovnatelný. To v Interu měl prostě pohodu. Tam, když pár zápasů nedal gól, tak nevadí. Je tam Lautaro, nepřišel tam za 100 mega, nebo Conte ho ochránil a tak dále, bla, bla, bla. Jenomže tohle není série a Premier League prostě je nejsledovanější soutěž na světě. Chelsea je, řekl bych, že společně s United nejvíc kritizovaný klub ze všech jako minimálně z té anglické ligy, že vždycky, když se nedaří Chelsea nebo United, tak, tak jako dostávají hroznou bídu, že u Arsenalu tam už jsou na to zvyklí, u City nějak tak jako jim se teďka hlavně dlouhodobě daří, ale i když jako není ta forma úplně dokonalá, tak se to tak nějak jako ne, že má v ne rukou, ale není to tak úplně drtivá kritika a to stejný u Liverpoolu. Zatímco když máš Chelsea z United, tak tam jako o tom, že je brutání, vítěz brutání brutání to, že ta, bídu. ta pozornost bude ještě větší. A na dru a přichází jako nejdražší hráč. No. Jakoby, no, ale na druhou stranu on si tím vším prošel, víš co? Jako, že byl v Chelsea, byl v Premier League, byl v United, kde dostával neskutečný jako kapky. Vysporadal a... se s tým? Lebo vy United se na s No asi ne, ale teď jako by odešel do Interu, tam prostě měl i psycholo psychologický hmm. kouče, prostě nějaký mentální kouče, změnil životní styl a asi já bych řekl, že on poznal prostě to, to, co třeba dělal blbě v těch United, kdy on i říkal, že mu neseděla hra prostě a necítil se dobře a hmm. že teď ví, jak to tady funguje a podle mě by mohl vědět, podle mýho silského rozumu, co má dělat nebo jak se s tím vypořádat, aby aby prostě bylo Málo by to připravený. tak být otázka, či to bude pravda. No. Hele, je to určitě možnost. No Přesně ale tak. dává to smysl. Ale to, co říká jako Luboš, dává jako smysl. Ono Teoreticky by to tak být mělo. Otázka, jaká bude realita. Ale teoreticky jo, protože on si tím vším prošel. Minimálně, co se týče nějakého toho, jak vypadá, nebo kolik schodil, tak vypadá mnohem víc atleticky. To jako jednoznačně a všechno to jako dává smysl otázka, jaká bude praxe. Jasně no, no. To, já si myslím, to že třeba Don, kdyby šel do City, který, kde se objevilo, že ho v lednu chtěli a tehdy byl absolutně neprodejný, asi i v létě nevěděli, tak je to takový, že jdeš jinam, ale jak se vrátí do té Chelsea a je to takový, že v podstatě nám nemusí v uvozovkách nic dokazovat, že my jsme prostě viděli, čeho je schopný, že a je má rád tu Chelsea, teď ty videa, kdy mu je asi 14 a říká, že tam bude hrát a s drogbou je furt v kontaktu, že je to takový pro něj domácí a že mu to může jako usnadnit prostě ten start, jo? že samozřejmě doufám, že bude dávat hned góly, ale když se to nepovede, tak uh, asi se to hned Usnadní mu to se může, ale zase pozříme se na návrat Pola Pogbu a těž to nemám moc usnadněné ne teda. A těž tam prichádzal do United, no, uh, odcházel jako mladý chlapec, potom se vrátil, no a podle mě na to má ještě těžší, <laughs> tím, že se vrátil. Že za spokba se zapsal tak, že i, i kdyby dal se lepší zápas, tak prostě lidi neuznají, že, že byl dobrý, víš co, ale je to i v té, třeba na, Sky, na Sky Sports, se. No, takže i na Sky Sports jako všude to je už, on ani mi nepřijde, proč, proč si tohle zasloužil, že jsem ho snad nikdy neviděl, jako prostě si kvůli tomu, že si měníte, ale to už tam na něj je prostě, jak když mají máš všichni namířeno. Mm. No. Ale vravím, že někdy ten návrat nemusí být, jakože může být pro toho hráča no, uh, jednodušší, ale zas ta mediální pozornost může být právě ještě větší a podle mě je bude, protože Pogba, když se vrátil, bylo z toho velké halo. OK, Pogba je asi marketingovo trošku jinde jako Lukaku, ale prostě všetci teraz to mají tak zafixované, že Lukaku odišel z Chelsea za nějaké směšné prachy, no teraz se vrátí jako 120 milionový hráč, tak teraz ukáž se, ukáž nám to já ja jen podotknem statistiky, štatistiky, které mal v United, v rámci Premier League pojďme hlavně Tej ligy tam i tak veľa neuhrali. Takže 34 zápasov, 16 gólov, to byl ten prvý rok. Druhý rok 32 zápasov, 12 gólov. No a potom byl ten odchod do Interu, kde to válil teda pod kontem. 36 zápasov, 23 gólov. A minulý rok 36 zápasov, 24 gólov. K tomu neuveriteľných 10 asistencí. Takže celkom pěkné čísla. Luky, ty ale rozprával, že Lukaku je konteho hráč. Vyťahlo Conte, Conte z něho zrobil tuto mm. mašinu, kterou můžeme sledovat dva roky myslí, že se to pod ním nepodpíše, mm. že už nehrá pod kontem a že opět se nějako vrátí k tomu svojemu štandardu, lebo my vždycky vravíme, že Lukaku je prostě Conteho hráč který by mal pod ním hrát celý život lebo on z něho zrobí mašinu zrobí z něho mm. takovou mašinu i Tuchel Já bych se chtěl jenom ještě vrátit hmm. tomu, co říkal Luboš. Chválím ho a podporuju ho v názoru na podbu. Já jsem si všiml, že ty jsi to s přeskočil. Tak a... máme podcast ale... o Chelsea. Já... Bude... Já vím, ale mně se to líbilo, protože přesně tohle jsme řešili včera v Ruskecánu. Víš, takže Velko pořád hejtí Pogbu. podbu, že změní česy. Závidím, že mu nerostou vlasy, takhle. A nemůže si nabarvit. Uh... No, každopádně, co týče Lukaka. Hele, to je nějaká teorie, no. To je nějaká teorie, že to on nejlepší fotbal hrál pod kontem a je to i spojený s tím, že Konte už ho chtěl do Chelsea, pak ho nedostal. Úplně v United jako nechci říct, že se mu nedařilo, ale nebylo to... A Lukaku dokonaný. se vyjadroval velmi dobré na toho okay. Konteho právě. Právě, právě. A je, Ale, a potom... na tuhla taky, no. Že údajně Prej, on jako na něj hrál velkou roli, když mu volal, že, že jako mm. na to se dělo, no což říkal sám jako Lukaku, mm. no, ale to jsou takový, jako, víš co, to, to, Právě ale to, říkali, jako víš, to říkali, to říkali i a pak v tři čtvrtě kabiny řekne, že neměli tak ty schopnosti. Je skvělé výkony pod kontem tyhle, a ten, ten skvělý no. s kontem je dokázaný tými číslami. Když to potuchelo, mi to zatím líbá teorie. Přesně tak, přesně tak. No. Hm, spíš jsou to jo, jo. ty řeči pro fanoušky. Ale, ale uvidíme, jakože, hele, takhle, já Lukakovi věřím, že bude dávat góly, a nějaká byla vůbec. No, že ti otázka? Právě to, to, kompen, ten toho ]ho, vysom, tý... vytihol, že to dokáže to maximum udělat dostat, a je právě jo, jo, ten Tuchel. Jo, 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 jo. Hmm. Hele, je to otázka, ale na druhou stranu, co měl co mělo dělat Lukaku? Víš, Conte je bez práce, tak on jakože. Hele, takhle, za mě je mnohem lepší, že jde do Chelsea z pohledu Lukaka, než aby zůstal v Interu a měl tam špatnou sezónu. To by pro něj bylo podle mě to nejhorší. Že v tu hmm. dobu byl Konteho hráč. Jasné. Chápeš. A teďka, když odejde do Chelsea, jak se řekne, hele, ok, nesedla mu třeba Premier League, ale může se vrátit do té Itálie zpátky. Jako furt jako nějaká mm, hvězda nebo něco takového. Ok, uvidíme, uvidíme, či Takže asi Ukaku tak. bude iba Conteho hráč, alebo to bylo nějaká taká, že náhoda, že jim to nějak spolu sadlo a že jsou i jiní manažery, kterým to může sadnout s jiným hráčem. Uh, víme, akým štýlom hrá Chelsea, víme, ako hrá hrá Tuchel možno trošku pomalší útok, väčšie držanie lopty, teda vo väčšine zápasov. Tým pádom tak logicky z toho vychádza, že aj ten Lukaku bude viacej na lopte, čoho sa ja osobne trošičku bojím, respektíve ako fanoušek Chelsea by som sa bál, keďže ja som fakt Lukaku a mal možnosť sledovať dve sezóny v United. Keď prichádza bol som z toho nadšený, úplne som wow, Lukaku prichádza, ale Uh, já jsem viděl iba ty tie gólové golo, tie čísla, jsem tam nějaký zápas Evertonu a člověk si toho hráča nevšíma, respektive nevidí ty jeho nedostatky až tak, ale už když máš toho hráča pravidelně na očiach, tak ty nedostatky vidíš a já jsem fakt jeden čas povedal, zatím se vtedy stojím, že Lukaku bol herne asi jeden z najhorších útočníkov, ktorý mali United, respektíve možno aj ten najhorší a to tam veru behali jako že riadne kopita jeden čas. Ja som bol fakt na Lukaku doslova vysadený. Ja keď som videl borca, on behal s loptou, on dokázal predbehnúť. On nedokázal si loptu spracovať. Fakt to bol otras. Ja si na to živo spomínam a ja som bol tak frustrovaný z toho hráča, že při ja, pri každom útoku United, United môže ísť do protiútoku Lukaku to zazdí Nonstop toto isté vyvádzal som, nadával fakt som Lukaku a nemal rád ako hráča United hlavne v tej druhej sezóne pretože v tej prvej dával relatívne góly no a ľubo otázka na teba že bude v tomto smere v tej medzihre nepoviem to že prínosom lebo za mňa prínosom nebude ale bude tam veľmi špatiť alebo nebude tam až tak vadiť ale já si myslím, že tam vůbec nebude vadit, protože co prostě ho tak ty dva roky sleduju a vím, jak to vypadalo v United a protože jsem tehdy byl naštvaný, že šel tam, tak jsem se mu tomu taky samozřejmě smál a viděl jsem všechny ty věci, co se mu staly, nebo většinu, ale to jsem ho tak sledoval v Belgii třeba, rád koukám na jejich nároďách, kde hraje přesně se to, co hraje se v Chelsea v podstatě, nebo i v tom Interu, tak jako jo, není to v domezi hry ani Kane, ani Lewandowski, to zase uh, si jako nebudu tady lhát do kapsy, ale přijde mi, že se prostě zlepšil a říkal jsem to, uh, ještě než byl jako uh, hráč Chelsea, jenom aby to nevypadalo, že ho tady teď hájím za každou cenu. A přijde mi, že jako jo, že nevím, jestli to bude prostě hráč, který bude vytvářet uh, jako šance. I když třeba v interu, co jsem si hledal, tak nejvíc šancí vytvořil on pro své spoluhráče měl i nejvíc asistencí. Ale uh, myslím si, že jako úplně v pohodě to, co uh, potřebujeme od toho útočníka, tak uh, tak zvládne. A myslím si, že se jako zlepšil. Já jsem dokonce i čet od uh, trenéra bývali, nebo spolutrenéra Conteho, takže věděli tu tenhle jeho nedostatek, plus samozřejmě tu, ten jeho stav těla a údajně uh, třeba 300 dní v roce trénovali s Lukakem první dotek, převzetí si do běhu a takovýhle ty základy, prostě co by měl umět, ale vypadalo to, že to jako neumí. Samozřejmě nevím, jestli je to pravda, ale ten zdroj i ten člověk, který to říkal v rozhovoru někde v rádiu to bylo, tak to je no, fakt jako O, o, real asistent Conteho a říkal to tam, že to věděli, ale že i s ním prostě přemluvil Conte to vedení, aby, aby, aby dali takovýhle prachy a tak, takže věřím tomu, že se zlepšil a já si vždycky vzpomenu, co dělal Kante s míčem, když jsme ho koupili a, a co teď dokáže prostě, nebo to, co jako aspoň je potřeba, že dá tu narážičku z jedný, přenese to, rozehraje to, tak když to dokáže Kante, tak uh, Lukaku, po třech letech tréninku to musí zvládnout také mm -hmm. za mě. A upřímně, jako všechny, prostě, že, že ho máme že jsem vždycky fandil. Myslím si, že to není jako už taková jeho slabina a vůbec se toho jako nebojím, že by, že by to na něm nějak končilo ty akce a tak. On to za něj snad převezme, Werner. Lukaku, ty si uh, uh, mal těž možnost sledovat Lukaku a pravidelně zápas toho zápas s United. Bol si, dá se povedať, že zonu na té jedné vlne, protože to už išlo na nervy asi každému. Fakt si myslí, že sa zlepšil v tomto smere, alebo je to on také zbožné prianie fanoušikov Chelsea, Lomka, velká chvála od fanoušikov Interu, protože dával góly. Hele takhle, já ja, ja si hlavně pamatuju, že Lukaku byl jednu chvíli, Chválený za první dotek, dokonce hmm. i v United. A to bylo ale v momentě, kdy dával raketu gólu. A ono ti to prostě dokáže hodně jako zaslepit, tohle. Hele, já, já upřímně tomu nevěřím. Uh, možná, možná se mílim, možná v tom bude lepší, možná ne. Uh, hele, já fakt vycházím hlavně z toho, že já jsem ho v tom Interu viděl v hodně zápasech. Že to není, že bych ho viděl pětkrát za tu dobu, co byl v Interu. Ale že jsem ho minimálně v tý Lize Mistrů viděl několikrát a ty největší zápasy série a uh, myslím, že jsme snad nestreamovali asi žádnej nebo pár z nich, ale koukal jsem jako na ty největší zápasy, minimálně Juventus AC jsem viděl. Mm -hmm. A nepřišel mi jiný, přišel mi prostě úplně stejný. Prostě zády k brance na to, jakou má postavu, nic extra. Nic extra. Jakože víš, že... Na, na, to, jak on vypadá, by neměl prohrát jediný souboj zády brance. Jakože fakt vůbec, ale on prostě je schopný, že na něj někdo zatlačí, uskočí mu ten míč, nebo prohra, prohraje ten hlavičkovej souboj, když je zády brance. Tak prostě podle mě by měl vzhledem k jeho postavě být mnohem, mnohem silnější. Za mě jako je spoustu útočníků, kteří jsou zády brance lepší jak on a to mají mnohem jako horší postavu. No. Takže hele, možná, možná se pletu, uvidíme, a zas, já ho prostě beru jako záruku gólu. Já takhle. jsem si to zasnašel našel, tyhle ty čísla. A on no. podstoupil loň, v loňské sezóně teda nejvíc duelů uh, jako celkově a mají tady i zády Při 340 duelů podstoupil, což je 10 na zápas, mm -hmm. už se nepletu. A má výhru 68%. Jich vyhrál nebo udržel míč, což mi přijde docela v klidu jako. To je hodně a nesedí to vůbec s těma číslama, co já jsem viděl. Ne. Ne, jako vůbec, že, že on podle mě polovinu a je tam, je tam, třeba tam potom prohral, o, o, průměrně z těch zápasů. Je tam že koliko potom aj dal těch dobrých prihrávok z té pozície? Ne, to má, já mám od Opty to tady. Jako... No, no to je taky možná, může být taky to, že to udrží a pak veme a vzkazí, no nevím, ale... Na jako čistě prostě souboj, mm. jako, že ti letí na tvém míč nebo do hlavičky, tak tam má mm. napsáno, že bych měl 340 mm. za celou sezónu v série A a mm. 68% vyhrál. To, co, co se stane dál, jako nevím, jo. může být vyhraná, Jasně. Tak, že vyhraje hlavu a jde no, to na jako, golmana. To právě nevíme, Jasně. lebo Jasně. já tu mám statistiku od Smarter Scout, Uh, je tam jakože statistika, že se to volá ball retention a to je ako keby uh, schopnosť toho hráča kombinovať, respektíve, že keď má loptu, či ju dokáže dobre nahrať, ale či ju stráca alebo nestráca, poviem takto zjednodušene. No a ja už som to rozprával Ľubovi pred podcastom, tak v minulej sezóne mal Lukaku v rámci série A to ball retention, teda tú schopnosť, poviem to, kombinovať uh, a nestráca pri tom loptu uh, v hodnotení toho Smarter Scout 29 z z alebo z 99, to tam oni mají nastavené. Uh, takže to je takéto hodnotenie. Rok předtím bolo 20 z 100, teda môžeme tak povedať, že uh, jednu z piatich udrží, uh, respektive zakombinuje nejako. Viem také blbé číslo, že 20, 20 z 100 nějaké hodnotenie, ale tak pre porovnanie Benzema mal v rovnaké statistice uh, to bol retention 94 z 99, takže bol, dá sa povedať, skoro 5 krát lepší, v tom držání lopty a v té kombinácii. Lewandowski 83 a Haaland 72. Takže toto je štatická, z které jsem vychádzal já ja, a která mi dává tak jakože najavo, respektíve mi hovorí o tom, že ten Lukaku, aj když se možná zlepšil od tých 9 bodů podle toho Smarter Scout, že stále v tomto smere ani z zďaleka, ale to nie je, že ani polovicu, že ani z zďaleka se nechytá na tu, to, prostě na tu elitu útočníků. V tomto smere. No to asi ano, A zase jakoby, taky důležitý, ale říct, že v hra jako výjime plně Samozřejmě. systému, víš že já si myslím, že, že když třeba Lukaku přijme míč, takže další nahrávkou už hledal třeba Lautara nebo Hakimiho rovnou někam do šance a vemte se, jak hraje Bayern, víš, to tedy prostě leva ten, nebo Real, to je takový podobný, no. Ale jako jo, prostě jestli má někde slabinu, tak je to určitě mm -hmm. v tomhle tom. to zase jako nemyslím si, že za dva roky se z něj stane prostě uh, já nevím ani říct, prostě nejmá třeba na míči, jo. Ale na, na, druhou stranu mi třeba nám, jakože to, co já od něj chci, je to, že my hrajeme strašně vysoko, že kolikrát prostě Christensen jako poslední stoper je před mm -hmm. půlicím kruhem a vokopáváme si házenou a když pak letí míč do, do, Vápna, tak tam je sám Havertz, když hraje a když tam není, tak mm -hmm. tam není nikdo, že jo? jo? takže prostě je to kladivo pro mě v první řadě a jak říkal Lukino, že ty góly dává a věřím, že je bude dávat mm -hmm. jako dál. No že k tomu míči se dostane. <glucose> to jsou právě další otázku, že v Interi ho chválili Luky, lebo dával góly, bude jich teda dávat aj, v té Chelsea? <tacau> Já jsem přesvědčený, <saro> že bude bude. Bude to viac jako 20 v rámci Premier League? Jako 15, pa... Anozeit, jako 15 jsem přesvědčený v Premier League, <saro> že dá, určitě. pokud nedá 15 gólů, tak to pro mě bude obrovský překvapení. Tak podotkem dal aj Tammy Abraham dvě sezóny dozadu. No, Však to... ty mi byl dobrý. No, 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 vrav... no, vrav... no vravím. To štru... A to, je to, a to že je teda těch 15 za že to je 15 milionů akože uh, je to málo, čo očekáváš Jako... Jo, ale tak počítá, že tam máš další, že třeba celkem jich dá. Takhle, já bych si vsadil, že dá 25 gólů ve všech soutěžích. Já, já to, jako to je pro těba dost. Právě. 25 ve všech soutěžích. že dá vránc, 20. Ligy majstru, FA Cupu, Carling Cupu, Premier Ligy pro těba dost. 25. Jo. Tak jako kdo měl tolik gólů, jako třeba... Tak minulý rok nebyl velmi plodný, to je pravda. Rok předtím jsme určitě někoho našli. Takže za 25 ve všech ale soutěžích. Je jako... Důležité je říct, že Tuchl jako extrémně rotuje tu sestavu. No a nevím, jestli. Jako... Lukaku kamu nebude rotovat. Lukaku Ten asi hrej, nebude, každý zápas. Ale Hele, taky je jako penalty, protože loni jsme jich měli snad 14. To tam na to bude 15, žolžin, ne? Ve všech soutěžích. No, jako nevím. No. Je to takový. Oni se na to tu chlap ptali na, na, na konference a on řekl, že to nebude komentovat. No, zatím. No, no, a kopali v Interu vůbec ty penalty? Mně na penalty nikdy nepřišel úplně jo. ideální. Jako ale... podle mě, když bude právě, jakože když bude na hřišti Jorginho, tak tam není o čem si myslím. On má penalty jako vynikající. Tam bych tyhle tu. To... Chápu, že on bude chtít dávat góly Lukaku a možná dostane některý penalty, ale pokud to bude Jorginho. Ale v loni měl kopat i Werner, že o pentle. Kopali nejdřív. A pak jí zazdíl a od té doby řekl, že nechce kopat hmm. sám už, no. To, to je, to je Takže... pravda, ale vem si, jakou pozici měl Jorginho na začátku sezóny a jakou má teďka. On přichází jako jeden z nejlepších hráčů na mistrovství no, Evropy. Ale stejně ty penalty kopal vždycky, ty i pod Lampárdem, pod Sarem. Jako vždycky ty penalty byly jeho víš co? A teď přišel Werner mm -hmm. a jestli jako, že útočník to má kopat, aby měl ty čísla, a je mi jasný, že ty útočníci to řešejí a chtějí to dávat. Mm -hmm. A Werner to nevím, bylo snad s Krasnodarem, je tam uklidil pod výko dvě a pak, když ji potřeboval dát někde v FA Cupu, aby se chytil, taky nedal. V minulé a... sezóně dal Lukaku 6 a, a předtím se mi dal tě 6. Takže 18 gólů dal v minulé sezóně v rámci série A Lukaku z hry, 6 dal z penalty. Hmm. Takže, Luky, Kolkov teda v Premier League očekáváš? Že něj to málo za 120 milionů hráče očekávat pod 20 gólů v Premier League? Kámo, nevím, no, by Tak takhle, když se podíváme na nejlepší střelce minulý rok, tak jediní dva hráči, který měli nad 20 gólů, tak byl jo. Kane a Salah. 23-22. Nikdo jiný neměl nad 20 gólů. Hmm. Bajitvej, byl, měl 11, kurva, tak to je šílený, ty On pak dal asi... On, on, no, on tam mal právě nějakých pár dobrých zápasů, kdy se vyšvihl. Kámo, víš, když si vemeš ty góly, tak třeba jo. Rashford měl jenom 11. Hmm. Ale no, tak třeba Mane měl taky bídnou sezónu, že jo? Jako... Mane byl úplně v píči, jako ten to vůbec. To je... No, ne v píči, měl 11. To je, kou, to je pravda, ale jakože mě, mě je to fakt A... málo? Kámo, za mě asi ne. Za mě jako takhle. Za mě 11 bude mít určitě, teda 11, 15 bude mít určitě, ale úplně v klidu se může stát, že bude mít na 20. Já, já bych se nedivil, kdyby jako v golech ho přikonal jenom Kane ze Salahem. Hele, já tady teď koukám, že v Interu dal všechny penalty, mm -hmm. co měl. A nedal jich pět celkem. A poslední no, tak možná to tam tak zafixované, že ty penalty prostě nedával. <laughs> no, ještě koukám při prohře proti Evertonu v FA Cupu. No, bude, to, bude, to, si pamatáme, si... <laughs> velmi dobré. A, a pak, pak Schmeichl mu vychytal je jednu. Luky, mimochodom mám tu ještě těch góly v Premier League. Víme, minulý rok byl trochu slabší, ale to můžeme možno připočítat pripo tomu covidu, alebo na nahustěné sezóne, možno. Sezóna 19-20, no. Jamie Vardy 23, Danny Ings 22, Aubameyang 22, Raheem Sterling 20. Čtyři hráči na 20. Hele, takhle, ptáš se mě, takhle, kdybychom se sázeli tak uh, bych si byl jistý, že dá 15. Takhle, hele, nevím, těch 20 mm -hmm. možná, že tam loupne. Pojďme to takto, co budeš. Hele, za mě, když bude mít formu a když bude Chelsea hrát dobře, on těch gólů klidně může, klidně může být nejlepší střelec mm -hmm. z ligy. Úplně v pohodě, jakoby. Ale, tak, reálně může ale být... je to o těch penaltách, víš co? Jakoby, vemte té si, a to je další kdyby věc, kám, Werner, kopat kdyby, Werner, Werner dal aspoň půlku toho, co, dál, co měl dát jako ze hry, tak má řeknu 13 gólů. Jo, nějakých sedm by tam z těch jeho 39 šancí mimo dál. Plus by kopal ty penalty, tak Jorginho dal sedm, tak řeknu, že Werner bych dal třeba 6 a byl skoro mm -hmm. na 20, že jo? jo. což jako ty penalty dělají prostě dáme. hodně, ty, ty dobrý týmy jich kopou, ty, kop, ty do, dobrý týmy jich kopou jako dost, že jo. Ok, tak povím takto, že co Takže... bude podle vás jako... úspěšná sezóna pro Lukaku a v rámci Premier League? Já souhlasím s tím, že když dá nad 15, tak to je dobrá první sezóna v Premier League. Jako za mě, pokud dá 20, tak je to úspěšná. Pokud dá nad 15, tak je to akceptovatelný. Mm -hmm. No, pokud dá pod, tak jsem, tak jako jsem zklamaný. No. No, pokud tak dá pod 15, pod 15 tak bude asi pluser, jako. S jeho herným stylem určitě. No, to je jako úplně. Ale víš co, ale zase, no, to, zase okay. to má Dá třeba 15 nebo dá 14 Premier League a dá no, no, i 39. A budeš, budeš na to, Otázka, bytá, či ich dá těch no, 9 jako... proti Šteau Bukurešť, alebo ich dá proti velkým týmom. či no, opět no. na další odrážku, kterou tu mám, protože tu technickou stránku Lukaku jsme už rozobrali, že bylo uh, bolo to potvrdené tými štatistikami, že nemusí to byť ideálne, uvidíme, aká bude realita, ako sa tam hodí do toho herného štýlu, ako často bude na lopte, ale uh, som si tu štatistiku Lukaku, teda aj z hostovania z Evertonu, z prestupu Evertonu, z West Bromwichu aj z toho United, tak například proti Liverpoolu 17 zápasov 5 gólov, proti Arsenalu 17 zápasov 3 góly, Manchester City 16 zápasov 5 gólov, máme tu United 12 zápasov 3 góly, proti Chelsea 13 zápasov 3 góly, to je len tak jakože na okraj, že či bude ich dávať teda Proti velkým týmom poznámka za United dal v rámci Premier League len jeden gól proti top 6. A bylo to proti Chelsea. Čo podle mě nie je teda veľmi dobré. E, Vím, možno teraz trošku ustrelím, jako mi už naznačil před podcastom Luky Aguero. E, 23 zápasov proti Chelsea, 15 gólov. Proti Arsenalu 19 zápasov, 11 gólov. Proti United 16 zápasov, 9 gólov. Proti Barse 16 zápasov, 7 gólov. Uh, a to je už asi všetko tak narychle Tottenham, 18 zápasů, 12 gólů uh, nemáte s tím trošku problém, že Lukaku proti velkým týmům, že mu to tam prostě padať nebude? Hele jako nemám, protože když se třeba podíváš na Kejna, který hraje celou život v Premier tak nemá moc lepší ty čísla jo, já jsem se o schválně taky hledal, protože jsem hodně se setkával jako s názorama, že Kein tohle tam tamto, ale Jediný, kem, kde má gól na zápasy, je Arsenal, což je 11 gólů, dal z 13 zápasů. Ale pak máš United 14 zápasů, mm -hmm. 4 góly, Liverpool 12 zápasů, 6, Chelsea 14 zápasů, 4, City 11 zápasů, mm -hmm. 2. A co jsem, ještě jsem někoho neřekl, Liverpool jsem říkal. Jo, tak to je premiér, to zase na to, jak je, jaký je jako Někdo zase může povedat, že je jasný, to stále jasný, vlastně. že je. je. to v Tottenhamu, no, ale hele, Lukaku hrál taky, United tehdy nebyli, Bůh jaký, mm -hmm. že jo. A dal jeden. A mám třeba, jsem si, jsem si hledal Champions League a tam dal, hrál proti Juventusu tam, tam dal jeden gol ze, zápasu, Barceloně dal jeden ze dvou, Bayernu dal jeden v jednom zápase, Liverpool nedal, mm -hmm. City nedal. A on tam v tý Champions League moc nehrál, no, okay? takže je to takový, hele, víš, pro mě je to tyhle, ty, že se to moc jako neberu, jestli je ten útočník dobrý nebo ne, ono ve finále my nejvíc bodů jsme přišli s Tuchlem v zápasech, kde prostě jsme nemohli dát gól, jako tam bylo 25 střel, ale nikdo nedal gól, jako to tam lítalo do vápna z jedné strany, mm -hmm. z druhé, ale nic. A ve finále proti těm lepším týmům, tak buď se to nějak plichtilo, nebo nebo dal gol někdo jiný. Takže jako samozřejmě bylo by nádherný, kdyby přišel frajer, prostě jako který dává goly komu, komu mm -hmm. chce. Ale myslím si, že to zase jako není nějak úplně důležité. já jsem to vytáhl no, právě z toho důvodu, že... že vzpomínám si na různé statistiky, které vycházaly právě z období, kdy byl United a toto právě byla obrovská téma. Lukaku proti velké šestce, hmm. že v těch menších zápasů prostě ty góly dával, ale jako náhle přišla velká šestka, trebalo se tam na někoho spolehnout, tak ty no, góly jasný. nedával. Proto jsem tuto statistiku vytáhl, vybral jsem si Aguera. Na porovnávání Kejna jsem nepozeral. To je za mě trošku šok, ale jako, bavíme se teda o, o tom Lukakuovi, že stále stojí 120 jako milionů. samozřejmě prostě jasně, chtěl bys prostě útočníka jako byl třeba droba, který ti v každém finále, semifinále jo. dal góla, jo, nebo si jel na Arsenal s tím, že ví, že Drogba dál gól, nebo prostě jako fanoušci Realu Madrid šli do Ligy mistrů a věděli že Ronaldo prostě tam něco dá a sám otáčel zápasy jak v Juventusu tak Presně v Realu, tak. Realu Madrid no. ale to zase to zase jiný level že jako to prostě jeden z generace s Messim, takže, takže tak no jako je to já říkám bylo by to super ale nemyslím si že to je nějak úplně jako Luky je to pro těba problém respektive nie je to zlá statistika vzhledem na tu přestupovou částku a možná i vzhledem na to na ty očekávání fanoušiků Chelsea, lomka ještě na to, že prostě fakt nejlepší stres byl Jorginho, no to, že prostě, to prostě jeho čísla proti velké šestke nesou úplně optimálné, ideálné. Podle mě, pokud dá v té sezóně 25 gólů, tak klidně jde by nedal ani jeden proti velký šestce, jak to vadit nebude. Pokud to Chelsea vyhráje body, ono Ono se tohle hodnotí hrozně těžko. No taky je důležité, jestli ten gol dá za stavu 3-0 na 4-0, anebo jestli ti dá pětkrát po sobě vítězný gol mm -hmm. na 1-0 nebo na 2-1. Tyhle, to jsem. Mě... Takhle, jestli... No, promiň, to je super, že jsi no. to řekl. Já jsem někde viděl statistiku, že Lukaku skoro nedával přesně takhle goly, když byly rozhodnutý. Že buď to byly na 1-0, nebo vyrovnával, anebo dával gól na 2-1 třeba. Mm -hmm. že... Hele. Pro mě, pro mě, je právě spíš směrodatný to, jestli ten hráč dokáže vyhrávat zápasy. A když to trochu přežnu, tak proti komu, to je jedno. Takhle, kdyby šel do Paříže, tak to vidím úplně jinak, protože cíl Paříže je vyhrát Ligu mistrů. Ale cíl, cíl, a tam potřebuješ goly ve velkých zápasech, tam to je prakticky jde jenom o to. Ale cíl Chelsea není vyhrát Ligu mistrů. Tu vyhráli už minulý rok, nebo jako prostě letos. A vlastně už to je minulý rok, že už začala nová sezóna ale to už mají to jako mají splněno, ale teďka už je bude cíl vyhrát i dlouhodobě prostě být více konkurenceschopný v té lize. A tohle pokud Lukaku dá 20 a víc gólů v lize, tak naprosto splní, i kdyby ty góly ve velkých zápasech neměl dávat. Samozřejmě mnohem lepší, když máš někoho takového, kdo ti dokáže dát ty góly ve velkých zápasech. To je jasný, to je jako... A ta kritika na to pravděpodobně přijde, pokud ty góly ve velkých zápasech dávat nebude. Je jako asi to přijde, ale v momentě, kdy Chelsea bude vyhrávat zápasy, tak tak to nikomu podle mě vadit nebude. Důležitý je, aby prostě dokázal vyhrát tady jedno s kým, i kdyby to mělo být s Barn, s Newcastlem, aby v momentě, kdy se týmu nebude dařit, nebo nebudou schopni dát gola, tak aby on tam byl a byl ready ten zápas mm -hmm. rozhodnout. Sválně už si poznám, že kolko dal uh, Lukaku gol v rámci Ligi Majstrou, uh, no on vědav to, toho ani nehrál ty Ligi mistrů. <laughs> Loni, to, to gravo, Loni dal docela to. Loni mal 5 zápasov, 4 a... góly, potom hrál v Evropské lize, potom hrál v Ligě majstrov 5 zápasov, 2 góly, za United 9 zápasov, 2 góly, 8 zápasov, 5 gólov, to zní celkom fajn. S Evertonom hrál Evropskou ligu a potom vlastně ani Ligu majstrov nehrál poriadně, takže Lukaku toho v Ligě majstrov, veru v skupinovej fáze respektive ho má tu 8, 9, to je 17, 22, 27 zápasov v Ligě majstrov a má tam 7, 14, 18, nějakých 20 gólů. Takže uvidím aj z tohto smeru, ako sa bude Lukakuovi dariť. Uh, teraz taký ďalší point, ktorý už trošku, akože bude u Lukakuovi, ale už trošku aj s ohľadom na ten iný tým, respektive na iných spoluhráčov. Víme, že Timo Werner, ktorý prestupoval do Chelsea minulého roku, tak vždycky sa roz... no, respektive my sme s Lukym hovorili o tom, že Werner prostě nie je klasický útočník, že by možno mohl hrávat aj z krídla, respektive, že v dvojčelnom útoku by mu to mohlo sedět najlepšie. Teraz tam prichádza Lukaku, ktorý zrejme hrávať bude pravidelně. Luky pomôže tento nákup nejako špeciálne Wernerovi, který bude mať vedľa seba, poviem to, klasický klasickejšieho útočníka, keďže vieme, že v Lipsku hrával s Ošikým, v Lipsku hrával s Polsenom, nikdy nehrával takým štýlom asi jako v Chelsea. Je to rozmožný. je to rozmožný, že to tým mu pomůže. Hlavně ten tlak už teďka nebude na něj. Tlak nebude, jestli Werner dává góly, tlak bude, jestli Lukaku dává góly. Mm -hmm. a, takže už to nebude, o tom podle mě už se teďka nebude v médiích objevovat. Werner nedal góly takhle. Pokud Lukaku to tam bude sypat každý zápas, tak se to objevovat bude. Pokud Werner dávat nebude, ale pokud nebudou dávat ani jeden, tak se bude objevovat, že Lukaku dává. Ne, že Werner a Lukaku, ale jenom Lukaku. Prostě na Lukaku je teďka ta největší tíha a Wernerovi to hrozně moc pomůže, psychicky uvolní. Tak ten prostor v médiích, který on dostával, myslím, ten negativní, tak teďka prostě přebere Lukaku. Možná, záleží, jak se mu bude dařit. Ale Wernerovi by to jednak mělo teda pomoct psychicky a zároveň i co se týče té tý fotbalové stránky, tak určitě pro něj bude mnohem lepší hrát z té levé strany toho falešního útočníka, tak jako byl zvyklý v Lipsku, kde hrál sice dvoučlený útok, ale stejně chodil hodně zleva. Mm -hmm. Takže já si myslím, že mu to může jenom prospět. A já třeba ty mu pořád hodně věřím. Takže pro mě, pro mě je to výborný fotbal. Takže mě si, že teda přichází Lukaku a Verden bude nějak vytláčený, skoro čekává, že teda Verden bude hrávat vůbec. s Lukaku. Úplně, jakože očekávám mm -hmm. to, jakože hodně by mě překvapilo, kdyby teďka jako seděl a Werner byl náhrada, když Lukaku nemůže mm -hmm. hrát, to je podle mě blbost, za mě budou hrát spolu. Tomu se ještě samozřejmě dostaneme, uh, Lubo, jako se na to pozerají z tohoto pohledu, Werner, Lukaku dvojica, pomůže trošku Wernerovi. No hele, Werner už sám to říkal že se na to těší, že vždycky, jak říkal Luky, že v Lipsku hrál s někým, kdo byl větší, silnější než on, takže úplně přesně v podstatě je to, co řekl v rozhovoru řek uh, Luky a Určitě Werner není čistý útočník a v podstatě to i Tuchl říkal, že teď, když máme v týmu čistou devítku, prostě klasickýho hroťáka, že se otvírají jiné možnosti, třeba hra na dva útočníky a tak dále. Uh, myslím si, že určitě to zkusí, je nechat hrát spolu. Myslím si, že možná klině rovnou proti Arsenálu, který uh, má dost velký problém s tím vytaženým pressingem a prostě když na tebe lítá Werner je to nepříjemný, ale na druhou stranu to, že bude hrát Werner s Lukakem, znamená, že jeden z dvojice Mount nebo Havertz prostě nemá. K tomu se, asi dostaneme. bude hrát ta 3, 4, 3 a v to, co jsem teď mohl vidět ten poslední půl rok, tak z Havertz je za mě jako momentálně jako vejš žebříčku než, než Werner. Samozřejmě každý nabízí Užite. trošku něco jiného, ale Sám jako nevím, no, jako mě by se líbilo, by se mi hodně, kdyby hrál Werner s Lukakuem, ale na druhou stranu si myslím, že jako pozice Mounta no, je neotřesitelná a Havertz, no, myslím si, že začíná být taky dost klíčový mm -hmm. hráč, jako takže... Jak to K tomu je se to ještě dostaneme, důle. mám tam těž nějaké, nějaké ty bodíky vypíchnuté ohledom těch, těch, těchto tam postov a pozicí, respektive kdo bude, kdo nebude hrať. Uh, to byla ta tá poznámka s tým Wernerom, sám na to zvedavý, či mu to nějak konečne, pomůže, konečne pomôže, hlavne teraz strelecky, pretože on mal obrovský vplyv, podle podľa na výkony Chelsea. Uh, s príchodom Lukaku sa vyriešili teda aj nejaké odchody. Víme, že Tammy Abraham odchádza do AS Rim za 40 miliónov, a tiež odchádza Olivier Žiru do AC. Uh, Lubo, čo hovoríš na tyto odchody? Zamrzí to, nezamrzí to, uh, dobré sumy, nedobré sumy, čo na to vravíš? No tak uh, za Žiru snad za mega, nějaký bonusy, tak to je jasný, že to jako je pardál, ale ty mi jako prachy super, už to jako zamrzí, tak uh, ne, jako co, hlavně co se týká. Nějakého vztahu k ním, tak Žirut je takový hráč, který prostě, když někde je, tak ho mají všichni hmm. rádi, si myslím, plus dává góly a dává dost často hezký góly a je to prostě frajer, který strávil půl roku pod Lampardem na lavičce, pak přišel hrát a vykopal v ligu mistrů, kdy, to, kdy jako to čtvrtý místo, kdy měl super fazónu a je to prostě jako i sympaťák, i dobře vypadá a to a prostě fajn týpek a tým je prostě odchovanec, no, jako určitě bych si přál, když začal hrát a měl tu super první sezónu pod Lamsem, aby tam lítal on, ale prostě to bylo málo poslední dobou a se objevily nějaký spekulace, že Prej nějak špatně jako trénoval a tak, ale to si myslím, že jsou keci, protože se na něj nikdy nikdo jako nestěžoval. A z toho herního hlediska to chápu, protože si myslím, že mi prostě nebyl ten hráč, na kterého se můžeme spolehnout, a proto asi i nehrál, v podstatě nehrál skoro vůbec, ale z takového nějakého toho citového toho, je to prostě kluk z Cobhamu a, a přišel po pod té dynastii, pod tím Lamsem a byl jako, nevím, prostě je to takový, máš vždycky rád ty hráče, který přijdou z té akademie a když uh, dají gol, oni, tak se máš trošku i větší radost, než když je dá třeba někdo jiný uh, v uvozovkách a jako mrzí mě to na druhou stranu 40 mega za něj, je super, má, je tam výkupník nebo odkup za 80 mega a pro mě Řím jako pro něj super destinace, ještě pod Muriněm, který pracoval s top útočníkama po celém světě a kdo jiný, než on mu může vrátit, jako, nebo vrátit, může z něj udělat ještě lepšího útočníka, než bez pochyby podle mě je jako, takže za mě na obě dvě strany super rozhodnutí a jako Já ja len doplním, že Tammy Abraham dal v tej prvej sezóne pod Lampardom 34, v uh, 34 zápasoch 15 gólov, to je to, čo som práve vravil, že či nie je potom tých 15 gólov od Lukaku že malé očekávanie, keď to dala vlastne aj v úvodzovkách Tammy. Uh, minulý rok to bolo už iba 6 gólov, ale odohrali iba 1000 minút. Uh, Luki, je to trošku také sklamanie, pretože druhý Drogba sa teda asi nekoná z Tammyho Ibrahimom. No, tak jako druhý drogba ne, ale zatím, jako za mě je mi mladý a podle mě AS Řím není jeho jako finální destinace. Já ho vidím v Římě dva roky a vůbec bych se nedivil, kdyby šel potom vejš. Hm, že tak až tak tomu veríš? Teď jako já v týmu vidím talent právě. Podle mě trošku podlehl i tomu, že v Čelzí na něj byl obrovský tlak a on tam byl prakticky ten útoční číslo jedna. Potom Tuchel mu totálně přestal věřit a úplně ho přestal stavět. Hele, podle mě, pokud se prosadí v tom římě a Mourinho ho dokáže nějak nastartovat, tak já bych se nedivil, kdyby se vrátil do Premier League. Nemusí to být nutně Chelsea, ale aby se vrátil do Anglie a, a byl z něj jako top útočník. Jako potenciál v něm určitě je, jestli ho dokáže naplnit, to je druhá věc, ale já, já docela, docela dost věřím tomu, že, že Řím není jeho finální destinace mm -hmm. a že ten další tým bude, bude o úroveň. Když ty si vo včerajšem chválil jako ten krok Chelsea, tu výkupku 80 milionů, já vím, že teda se to může zdať tak. jako totálně uletěná suma, ale keď se na to člověk pozrie z takého jiného pohledu, tak najme tomu dvě sezóny je strašně dlouhá doba, vidí například Lukaku, který se za dvě sezóny vypracoval na cenou kus 115. Že jako se na to pozeráš ty že teraz to fakt může být šílená suma, ale futbal je velmi taky, že dynamický šport, že z tohoto pohledu asi dobrý ťah Chelsea, ne? Ale vůbec, jako mi to nepřijde šílená suma. Vímte si, že Vlahovič, který ho nikdo z nás neznal, tak na, na, začal pálit za Fiorentinu a už po něm jde se, atletika. 70 nabízí, mega. No. Se mega a tak, jo. No, uh, Inter toho chtěl taky, to nakonec pro něj byl drahej, jako víš co, těm útočníkům dneska a celkově v tom fotbalovém světě stačí jedna dobrá sezóna a seš prostě uh, drahý. A... Teď je to trošku daný níž kromě té Premier League. Ty tý samozřejmě týmy měly nějaké problémy skrz toho covidu, ale za dvě sezóny může dát přesně 2x20 gólů. A to už ti 80 mega přijde jako super no za takového hráče, bude mu, bude mu 25 nebo 26. A... Takže, jako, jak říkám, hele, dva roky jsou strašně dlouho. Přesně říkám, ten Vlahovič najednou dal góly a chce ho, chce ho Inter, tělo Juventus, Atletico Madrid, všichni nabízejí 70 mega a stejně ho neprodají, protože cítí, že bude ještě dražší, no. takže, takže za mě bude nebo bude flop. Já mám vždycky úplně to... nervy na tyhle jednosezónní hráče, kdy všichni no, z nich v... úplně dělají, víš, že, že teďka úplně bys měl a to stát nevíš, prostě no, jaký jsem měl nervy já, když, když se začalo objevovat, že nikdo nepřijde a teď najednou, že půjdeme po něm. No, já jsem úplně viděl, že za něj dáme se nesá mega, bo je to prostě morata. Jako Ale zase, vždycky, to má ten druhý na strach, pohled, no. že někdy uh, zariskuješ a fakt ten hráč potom hrá ještě lepší a asi pověže, že je skupil nebo za 70. Ale já, ne, já nemám rád kvíty řeči, že ten se nehodí do Premier League a tohle a tohle. Vidíte prostě, že kdokoliv, když je dobrý, tak tam může hrát, vys prostě Bruno z té, z portugalské ligy. Nebo ale potom když no, to byl Falcao, který se mě hodil do Premier League. No? Pra, no, ale prostě, já si myslím, že je to fakt těžká liga pro tyhle Ferrari, který sotva někdo znal a najednou. Hrozně peněz, velká smlouva, všichni prostě, aby zdával góly, a nemyslím si, že to vyjde. A zrovna v té Premier League. Jako. Kdyby šel třeba do toho Interu, tak věřím, že to je na jistotu víc, ale hrozně mm. jsem ho nechtěl. A, mm. jakoby, Já s tím souhlasím. To, souhlasím že to je. Pozdravujeme taky jedno, jedno sezóného Háleda. Bovizdajme. Hodně to No jasně. Jovič, to stejný kámo, že jo? Jovič, no, to stejný. Takový, takový hráčů je Raketa, kámo, který prostě dal jednu sezónu. A pak se úplně jako vytratili, nebo, no. nebo máte i mobileho, že jo, jako jakoby taky to, nebo nechtěl ho to, ale fanoušci ho chtěli, ale fér dát 40 gólů v Láziu a pak byl to, kde byl ve Valenci, v Dortmundu a vypadalo, vypadalo to, že jenom jí mm -hmm. fotbal, mm -hmm. jako Jo, no. třeba, já nevím, Paco Alcácer, teď i toho tom Dortmund dává gól i Michy, mm -hmm. mm -hmm. v Marseille byl brutální a prostě je to, je to specifický, no, ta Anglie a Prostě pro mě kupovat to, útočníka po nějakým dobrém půl roce. Samozřejmě, určitě ten blahol, to no. je totálně úlet. A když ho někdo koupí, tak to bude iba šialené atletiko uh, s ich šialenou prestupovou politikou. Uh, Pozdravujeme. Pozdravujeme Felixa za 130. A uh, Jacksona Martineza. který <laughs> Co tam byl půl <laughs> no, rok, tam bol půl rok. Uh, Spolu ale s tím Abrahamom teda odchádza už aj Olivier Giroud, uh, ako povedal teda Ľuboš. Uh, O, nie je škoda, že takýto hráč odchádza. Viem, že asi mal ambíciu pravidelně hrávať, ale nech si hovorí, kto chce, čo chce, tak Žirud je prostě frajer. Goldel každých 146 minút, ale o čo mi ide? Keď sa pozrieme teraz na tu situáciu v útoku, tak za mňa aktuálne chýba v Chelsea taký plán B. Myslím takýto plán B, že Žirud... Ak sa Chelsea nedarilo, prostě prišiel Žirud, nakoplo sa to, išlo tam možno viac centrovaných hlôb a Žiru to tam prostě dával. On ty, na neho sa dalo spoľahnúť, že dokáže zmeniť priebeh toho zápasu, rozhodnúť stratený zápas, vyrovnať, otočiť to. Nie je škoda, že takýto hráč odchádza, respektíve, že bude sa nejako riešiť možno nejaká alternatíva, Ľubo? Ale jako líbilo by se mi, kdyby tam byl, ještě s tím, že on nikdy si na no. to nestěžoval a když fakt přišel, tak dával jako góly, ale uh, je prostě jako z jeho hlediska to chápu a i že prostě klub mu ne ho nechal vody, protože v AC bude určitě hrát a bude dávat góly a chápu, že po letech, kdy on i předtím v Arsenalu už moc nehrál, pak nebyl jako jasný starter ani v Chelsea, že jo? tak chce prostě někde být jednička nebo dvojka, tam má i brůže, ale jako kdo ví, jak budou, jak budou na tom zdravotně. Líbilo by se mi, kdyby zůstal, ale nedivím se absolutně, že odešel, že chtěl on a že i klub pro to, co jako tady nechal za sebou v si že ho nechal jít. Je to takový blbý, že vlastně jsme všechny vypráskali ty útočníky a zase máme jedinou čistou devítku, Lukaku, ano. ale pak je tam prostě Havertz, který nevím, jestli bude chodit z lavičky a bude se na ní hrát nějaký plán B. I se spekulovalo nějaký Kalajdič uh, ze Stuttgartu, dvou no, právě o tom jde, že uh, mála tam Chelsea prostě hráča, na kterého to šlo možno nakopnout, alebo viacej centrovat. Za mě to Lukaku nie je. To už je podle mě bylo aj tými číslami, aj tým herným štýlom. Prostě Lukaku nie je štýl útočníka Žirut a Peter Crouch. Okay? povím tak to hnusně. Akože, na, na, koho to nakopneš? Tam pro mňa Lukaku nedominuje až tak, ako by sa očekávalo, že Lukaku podľa mě nevykryje ten plán A ale, a ten plán B. jakože. nevím, ale nevím. tak jako hlavou Goldát jako umí určitě líp než no právě. s Wernerem a, a za mě jako víš co, zasváme máme mladýho uh, bro, broju v uh, souzem. Ale je na hostování, to znamená, že uh, tuto cenu nepomůže. Já ne? vím, já vím, Hele, ještě no, ne, ještě jedna prostě věc, se vrání, ještě jako... jedna věc k tomu, uh, jaký takový plán B má United, jaký má Liverpool, jaký má City. Vlastně nikdo takovýhle hmm. plán v Premier League nemá druhý. Mm, tak to je jenom takový jako pointa. Já jsem s tím, že Žirud by tam byl lepší, to že o tom mi bylo jídě. by to s ním víc možností a tak to jako jednoznačně. Tam podle mě tam to není, to není o čem. jakože určitě by žirud zůstal tak je to jako velká výhoda a uh, ale na druhou stranu ten takovýhle plán B prostě nemá jako v Premier žádný velký mm. klub. Je to tak, no. Ano, jako jestli úplně souhlasím, nemůžeš... jim úplně souhlasím. Měl by ono... to, že ten Giroud odchází, že či to není jako že velká škoda, nebo za mě to je velká škoda, má ale... takového hráče, pojem to game changera na lavičce. Mm. No jako je, ale víš, je to prostě je to ne, asi neudržitelný mm. mít dva stejně typologické útočníky když jo, nemáš drogbus s Anelkou, který jsou schopni hrát vedle sebe a tak. O, nevím, no. Jako je to škoda určitě, ale podle mě to je, není jako mm -hmm. reálný, no. Já teď hledám v hlavě, kdo má podobný útočník a možná Baird má motinga Čoupa, ale to, to není, to jako kvalitativně no, není náhrada, jenom prostě je to velký magoře, <laughs> Možná Prý, PSG, když... To, naraduje, to je to jenom nějaký Magor. <laughs> <laughs> jakože je vel, jako velký, no. Je, yes, ale... Schápu, kápu, je to skvělá Ale <laughs> možná jako i Kardy v Paříži bude určitě hrát lavičku, tak mm. to když tam pošlou, tak to... Ale Nevím, no. Chápu ten point, ale podle mě to je nereální. Mm -hmm. no. za, za mě to tylu. je hlavně lidský hledisko, že Chelsea prostě chtěla Žiruda pustit no. z lidského hlediska za to, co pro klub to udělal. To tak, nikdy no. se nestěžoval maximální profesionál a teďka, když přišla jako ta nabídka, tak oni jenom nechtěli aby šel v rámci Anglie, proto přišlo i to automatické prodloužení, ale pak ho prakticky do ACčka mm -hmm. pustili zadarmo. Tam možná byl nějaký milion, ale to je, tak jedno, tak to je zadarvo, v podstatě no. jedno. Myšlel no. mi skoro fakt o ten point, že fakt Žirut bol typologicky jiný kus hráča a vegal to tam no. trošku, můžem to možno tak v úvodzovkách oživit a to se už teraz v Chelsea zjavně nestane. My... Hele, ale jenom ještě, ještě k tomu, jo. mně se třeba tohle u Chelsea líbí, ty vole. jako dlouhodobě, že i prostě třeba Čech, který už nebyl jednička, tak ho prostě pustili i kdyby k tomu Což jako Ne, než by to byl úplně konkurent, ale tehdy, byl Arsenal mnohem větší jako konkurent než to teďka. to teďka že už to víš že tehdy to bylo docela posílení jako konkurence, když tam poslali. další rok stretli se střetli v finále evropské tohle... <coughs> ligy. Či o dva. No. No, ale ale víš že mně se mě se právě tohle na čeho líbí, jak se chová k těm k těm svým jako hráčům, no, kteří bylo... tam něco něco udělají. No. Jak říkáš, no, že on chtěl měl děcka, že ho rodinu všechno Londýn a samozřejmě by se asi vedení líbilo nějaké vezem Crystal Palace, ale on zase říkal, že se cítí na to prostě hrát vysoko a s Tottenhamem se nejedná, mm. tak šel do Arsenalu. Mm. No. Jako bylo to takový, oni se, oni se k tomu pak vyjadřovali, že byli domluvení, že se, že se vrátí že jo, do funkce nějaký, do, do, do Chelsea mm. a že prostě nějaká gentlemanská dohoda, prostě, že tam může jít a ještě zkusit hrát jako dobrý fotbal. Mm. No. Takže mm. Jsou kyrá, že takhle dopadá, no, že nejsme jak v Realu nebo to, prostě, kde tam je kopou do, do zadku. Právě, a, právě, právě. A jsou tam, no. no jakože... Takže, ale to mi přijde, že celkově v té Anglii ty kluby si těch hráčů jakoby váží, že prostě. Mm, jakoby jo, jako by jo, na jednu stranu jo, jako určitě víc než, než třeba ve Španělsku, to je jasný, ale, ale č, přijde mi, že Chelsea je v tomhle taková, že, že prostě i hráče, který by se jim ještě hodil, na, nebo když dám ten příklad, tak Čech byl spíš ten příklad toho, že posílili konkurenci, ale Žirud je takový hráč, že oni radši jakoby oslabí vlastně svůj tým, protože odchod Žiruda určitě je oslabený, aby mu vyhověli po lidské stránce, což, což mně se, mě se jako líbí a přijde mi to hrozně férový mm. přístup. Souhlasím. Tak jenom tohle jenom jsem chtěl jako to je, pochválit. Máš teď stejný s, tím, s Emersonem, no, že Ferrari vyhraje Ligu mistrů Evropu a musí jít s do, mm. do Lyonu na, na loun jakoby s obcí a je to taky, on jako nikdy si nestěžoval, ale prostě je to tak, že nemá to, tak půjde mm. pryč, no. mm -hmm. uh, Pojďme teda ještě teda dělej. V minulém podcastu jdeme teda na ty uh, ostatné posty pod Lukaku, uh, v minulém podcastu jsme se bavili o tom, že jak by přišel teda Haaland, kterou jsme tam najvíc uh, rozoberali, tak by mali jasnou pozíciu na hrotě útoku. Tam by to bylo jasné Haaland a zjavně dvě jména pod ním, ak teda bavíme se o tom, že stále bude hrát Chelsea 3-4-2-1, čo asi bude prvý zápas, to len potvrdil bude to takto aj s Lukaku, bude mať aj Lukaku poviem to, tu jasnou Hálandovou pozíciu lubo. Já ja myslím, že určitě jakože z toho, co jsem tak nějak viděl jako za ty rozhovory a to a jako, jako, nekoupíš si z hráče za 115 mega, aby, aby nehrál furt, mm -hmm. jo, takže pochopil jsem to ještě u Haverce, kde je mladý, že jo, měl nějaký zdravotní problémy, covid tohle a byly zápasy, do kterých se prostě hodili jiní hráči a ten mladý kluk to určitě zvládne pochopit, ale když si koupíš 80 letýho útočníka, kterýho potřebuješ x let za 115 mega, tak si myslím, že jako je ten první, co se dává na tu soupisku, když, když to Luky bude možný. S jako, souhlasíš Určitě. Okay, ja, ja s Určitě. já, s tím souhlasím těž, prostě, za mě Lukaku bude prostě starter minimálně prvých 20 zápasů jasný, a teda přijde k zranění a samozřejmě, jak by mal brutálně zlou formu, tak asi se nahradí, ale jak se na to pozrieme teraz, tak Lukaku prostě musí hrať tam, tam cestou vlaky nejdu. Hele, jako Werner taky neměl formu od druhého měsíce, taky non -stop. hrál non-stop. A ani, ani za tejmy ho nebyl, jo, prostě hrál jo, furt. To je, to je další Takže... skvělý point. O čem ale teď jde? Jako uh, vravím, Chelsea bude hrát 3-4-2-1, Luka Kuo jsme teda jako tu jednotku tam na hrote vyriešili, máme tam dvě posty uh, pod ním, menoslov hráčov, Werner, Pulišič, Mount, Zieš, Havertz, čisto teoreticky je tam ešte Hudson Odoj, ale tak toho budeme asi rátať skôr na toho wingbacka, ale teoreticky je tam aj on. Ako ak teda nerátáme, tak je to 5 hráčov na dva posty. Půjde niekto z kola von, pretože nehovoriac o tom, že za mňa je tam ešte jedno isté miesto pre Mounta. <laughs> Takže ak sa na to pozrieme iným uhlom pohľadu, tak to je vlastne 4 mena na jeden post. Samozřejmě Mount nebude hrát 65 zápasů jako Bruno Fernández, pozdravujeme Solšera, ale <laughs> ale přece je to jakože dost nabité. Hmm, Velá hráčov, všetko noví hráči, drahí hráči, kvalitní hráči, ale fakt jakože Lukaku, nevím si představit, že Lukaku půjde dole v 60. minutě. Alebo ma alebo Mount, akože 60. Neviem si to veľmi predstaviť, že tá rotácia podle mňa bude trošku akože zničená, pojem to takto. Tak ako sa to bude riešiť, respektíve pojde to z kola von, alebo čo sa tam bude dělat v tej Chelsea pre pána Jana, pretože mať takýchto 6 hráčov na 3 posty s tým, že za mňa, nevím, ako to vidíte, vy majú dvaja ten post jednoznačně istý, môže být průsar. Ľubo, ale asi jo, ale v podstatě to stejně bylo i loni. A první věc, že tu chltu sestavu rotuje fakt extrémně, i podle soupeře, i podle toho, jak se odpočívá a tak dále. Plus k tomu se pak dál, se s Mountem údajně počítá v nějaký krizi i na na šestku, normálně na záložníka a tam jsou i jiný alternativy jako třeba James který tam hrál ve mm -hmm. a tak dále. Myslím si, že nepůjde určitě nikdo z kola ven, už kvůli tomu, že to hodně rotuje Tuchl. Taky z druhého důvodu, že kdyby se třeba změnila formace, což mi tak nějak z tiskové konferenci přišlo, když se na to ptali novináři, že jako tam je ta možnost a třeba přípravní zápasy proti těm slabším se hrála 4-2-4 mm -hmm. dokonce sestava, zejména v druhém poločase asi se trénoval nějaký třeba jo, dohánění výsledků nebo prostě uh, touhrát gol, uh, tak uh, kvůli tomu, že tam nejsou pak už moc křídla, že? máš tam, máš tam půlišiče, čistý křídlo, je tam zjech a je tam Hudson odvoj. Mám to nepočítám, že na křídle je jo. šílený a absolutně jako nevyužitelný a kdyby jsme přešli na jinou formaci, tak najednou máš na dva posty jenom dvě křídla. může tam zahrát Werner, ale taky si nemyslím, že on je úplně třeba do 4 3 trojky na křídlo jako nějak dobrý. Tam on je prostě rychlej všechno, ale zase není moc technický a to. Navíc jak si vykloubil rameno, takže toho furt chtěl AC, mám pocit, na hostování, ale to prostě s těmi italskými klubama nevidím důvod, proč by Zijek měl jít na hostování jako bez obce, bez ničeho, a navíc zandal přípravu jak, jak král, to byl náš jako nejlepší hráč. Uh, takže i v Super, v super cupu byl jednoznačně nejlepší na hřišti z těch, co byli dopředu. A jako myslím si, že určitě nikdo nepůjde. Naopak si myslím, že to je sezona, kterou třeba půl má co dokazovat, že když se mu nepovede a bude, řekl bych, jak třeba ta loňská, tak klidně může jít jako skola. Ok, tak to onsku, povám, tak takto, že... Prostě... Kto si myslí, že bude dostávat najmenej sezónu... času, respektíve to musí sa akože nejako špeciálne že bude to mať, lebo za mňa ani jeden z tejto petice, uh, akože celá petica tu neostane aj další sezónu, tu 22-23, to neostane. No, tak od, od koho očakáva, že bude hrát najviac alebo možno najmenej? No tak nejvíc bude hrát, když nepočítám Lukakova, tak si myslím, že nejvíc bude hrát Mount, Havertz, a I Werner it, okay. a Mount a ma, ma, uh, jako já si myslím, že nemůžeš si nechat jako, takový luxus, že Havertz nebude ti startovat většinu zápasů, protože ten kluk čím víc hraje, tak je lepší a hlavně je daleko lepší od začátku než, než když to okay, bude hrát no, ale... město Wernera nenaruší mě se potom ta linka Werner Havertz lebo oni hráli spolu výborně ale zase uh, mě odstavíš Mounta jo, takže tím tým mají Havertz z toho svého kolegu, keď má být alternativou za něho. Ale já tě, jako to tě, je tě, tě hrozně <laughs> složitý, jako těch hráčů na, na tu na tu 3 4 trojku s tím, že Lukaku hraje 90% jo. základ, je hrozně moc. Na druhou stranu si myslím, že Tuchl tím jak tím jeho stylem budou hrát jako kromě Mounta tak nějak spravedlivě, no? Myslím si, že nejméně bude hrát asi z jejich, to bych si myslel než, než dal tak dobrou přípravu, ale teď se to myslím kvůli tomu, že bude zraněný a má prostě zase uh, jakoby deficit oproti těm, co hrajou, co hrajou, že jo? Na Pulišič se teď taky zranil, ani nebyl na tréninku, byl otevřený včera nebo předevčírem, takže najednou těch hráčů je zase míno. takže když se musí počítat i s tím, tak no, si myslím, že se to nějak jako rozdělí hmm, spravedlivě. Luky, no. uh, ty a situace Chelsea za Lukakuom, petica silných hráčov, hráči všetci nemôžu. Pra... Nehovoriac o tom, že každý je trošku typologicky jiný. Werner ti ponúkne nejaký drive, nejakú rýchlosť, ale to zase neponúkne, dajme tomu Havert z Mount ani Ziješ. je viac kreatívny, Werner je viac priamočiarý. že mm -hmm. Ako to vyskladať, respektíve, kto bude hrať, kto nebude hrať, uh, nezabudajme ani na to, že potrebujeme od Chelsea, aby dávala góly. OK, je tam Lukaku, ale keď se pozrieme na ten zvyšok hráčov, tak asi nemůžeš pozadit Wernera, který má předpoklad být druhým nejproduktivnějším hráčem, protože například taky Pulisher jim nebude. Pulisher má největší vo své kariéře 9 gólů. Werner zvykl dávat hmm. 6-20. Takže naj ten Werner no, tam ještě. prostě. Jako určitě to dává smysl no co říkáš a já prakticky bych jenom opakoval Luboše. Jakože já to mám prakticky stejný. Já jsem mysl... jediný možná rozdíl v tom vidím, že. Uh, podle toho, co říkal Luboš, tak podle něj spíš bude startovat Havertz, podle mě spíš Werner. To je asi možná jediný rozdíl, že pro mě je základní trojice Lukaku, Werner Mount a první náhradní Havertz. To jsou ale přesně napísané, že jaké je vaše ideální složení útočné trojice. Já to mám Aha, úplně, no, úplně tak to, a... takto, jako si podal ty Luky, že Mount s Havertzem, já ja bych popravdě neměj do jednej zostavy, jsem ja se bál, že to ztratí fakt nějaký drive, ale tak to je jen taký můj pohled, Lubo. Tvoje ideálné složení té trojice? Mm, to nevím, no, já jsem se teď naučil za ten půl rok to hrozně skládat podle toho, proti komu jdeš mm. hrát, ale mm, já nevím. No, já, jako... Tak jdi hrát proti City, povedzme to takto. největší zápas asi, aktuálně. Tak proti City bych dal Werner, Lukaku, mm. Mount. No. Mm -hmm. To bych a, a hlavně ono se to bude hodně točit, víš, že prostě výhoda toho, že tam mají tolik hráčů je právě v tom, že můžou to rotovat, může hrát zrovna ten, kdo bude hrát formu, když bude mít formu Pulišič, tak bude hrát Pulišič. prostě je to velká výhoda toho, toho širokého kádru a mě to hodně připomíná City, kde jsme taky prakticky řešili, tak bude mm -hmm. hrát Sané nebo bude hrát uh, Mares a tak a prostě hrál vždycky ten, kdo měl největší formu, jo. Mm -hmm. Seky tato táto yeah, situácia yeah. Havercovi, ktorý stal 120 či 80, či neviem koľko stal, stal brutálně prostě brutálne veľké prachy. Sedí mu táto situácia, protože on je obrovský talent, dokázal to, stojí velké prachy, ale hmm. no, nie, prost, nemá prostě v takú situáciu, že přijdeš a hraješ. On konca reálně musí dosť silno pasovat, že by vôbec sa dostal na ihrisko. No, jasně, ale tak on taky přicházel v jiné situaci. On přicházel minulý rok, že jo, s tím, že bude hrát Werner v útoku a on bude hrát pod ním. Mm -hmm. Byla ta situace, do které přicházel. jenomže teďka se mu vlastně jeden post ubral tím, že přišel, že Werner bude hrát prakticky na jeho postu. Takže prostě věci se mění. Já bych asi se už nebabral v tom, kolik kolik stál Havertz. prostě stál, kolik stál. Teďka by ho určitě za tolik nekoupili, o tom jsem přesvědčený. Mm -hmm. Na druhou stranu, o dva roky můžem říct, že to byl super nákup. Mm -hmm. Za mě prostě je to jeden z mnoha do... momentálně já už tak trošku jako jsem off jako tu cenovku a beru to spíš tak, že je to jeden z mnoha hráčů, který Chelsea může jako využít v té ofenzívě. No. A vůbec s ním nepočítám takový ten hráč, že by měl mít jasný základ. To je podle mě úplně nepředstavitelný a prakticky nemožný. Bude hrát základu, ale určitě nebude mít nic jistého. To jediný, kdo to má jistý, tak je Lukaku. A s velkou pravděpodobností i Mount, ale vzhledem k té konkurenci ani Mount nebude startovat každý zápas tam prostě ta konkurence je obrovská, takže podle mě i Mount bude letos víc rotovaný než minulý rok. Mm. Myslíš si to i ty, Lubo, že Mount bude víc rotovaný? No, nevím, no. Úplně se to Já jako nevím představit. protože on fakt, hraje, on fakt hraje furt a je strašně znát, když na tom jako říšti není záleží prostě jak takhle, jako já si myslím, že klidně bude hrát i níž, prostě, že nebude hrát v té první trojce, ale bude hrát je vedla v, Kanteho? v tu, tu, zálohu. Protože jako jestli se nikdo nekoupí, tak tam jsou čtyři útočníci, teda čtyři záložníci na dva posty. S tím, že Kante je skleněný, Ruben je skleněný a Kova má taky jednou ročně udělaný hamstring a zbyde ti Giorginio, který naštěstí teda má docela Pevný zdraví, ale nemáš tam prostě za tu alternativu. Jo. A my jsme se tady o tom bavili minule, že jsem říkal, že když půjde Gilmour pryč, tak si představím, že tam bude mm -hmm. Gelegr A údajně Tuchl chtěl oba dva si nechat, ale oni chtěli prostě jít hrát, což je jasný, že jo? Tak ono, to hostování to bylo v Norviče super. A Konora asi taky v Crystal Palace, ale jako nelíbí se mi, že jsou jenom čtyři Ma... záložníci. Mal jsem úplný závěr, mal som záložníků až na úplný závěr, mal jsem teraz po této otázce už připravených stoperů, ale tak pojďme na těch záložníků. hostovačka v Norviči, Gallagher hostovačka v Crystal Palace. V tom minulém podcaste jsme najviac zrátali s Gilmurom, že on bude tá štvorka. Z Mountom sme rátali do tej ofenzívy. Nestalo sa. Máme teda stredovú trojicu Kante, Žoržíňo, Kovačic. Je to dostať, dostačujúce, ak hovoríme, že máme že 5 hráčov v útoku na Dva posty je ideál, ne? Tak nemali by mať v středě pole aspoň štyroch, Čauzi? Protože asi s Bakajokom, tu Loftusom, tam... alebo Drinkwaterom asi nerátáme. Alebo někdo dáta. No tak jako Loftus je určitě v týmu, že jo. Jakože teď tam zůstává, ten určitě nikam nevodejde, si myslím. Bakelko ten jde do Milána, Barclém, to toho nikdo nechce, to nevím, co bude dělat, asi hrát za rezervu. Ale A Danny Drinkwater, legenda? I s tím, No, tak to, ale v jako ze strany on měl Já jako vím, já například. vím, protože se pýtám, to, to je jako, jako... seriózná otázka. No, no ne, to je z principu už, <laughs> to nebude hrát, to jako neexistuje. <laughs> okay. ale, ale, jako, tak, i kdyby tam byl Ruben a, a, nebo nebyl, tak za mě to je málo. Za prý si myslím, že je daleko lepší vejš. Loftus? A využitelnější, jo, Co určitě. Myslím? A, a teď je Teď se to akorát ukázalo. Kante z nějakého důvodu je prostě pryč a musí hrát Jorginho Kovačič, který, který si dal 120 minut superkapu, teď si dal další 90. A jestli bude tím tempem hrát, tak určitě nevydrží, protože prostě má každý rok mm -hmm. ten hamstring. Takže za mě trošku podceněný. Takhle víme, Reece James hrál CDM občas ve Viganu, Mount tam asi taky zahraje. Čaloba hrál taky CDM, on původně je i jo. defenzivní záložník, jako brácha jeho. O, asi i Christensen by tam byl schopný zahrát, koukal jsem, hrál tam v Dánsku velmi dobře, on je na míči, ale to furt jsou za mě alternativy, také úplně, že rezervné, že těháš zpět. Ti, jakoby, můžou ti vít třeba v FA Cupu, v nějakým Karabau, jo, ale nechceš s tím mít prostě třeba na Liverpool, aby ti pravý back musel hrát prostě zálohu. On to sice zahraje, ale furt je lepší tam mít kantel Takže bude nejde. Takže... čo následovat? Bude tam hledat Loftus, bude tam hledat Mount, alebo se něco řeší v médiách o nějaké kůpe možno? No, že, že, právě se říkalo tohle, že už není moc čas, neto, že to není moc čas řešit, že by tam měla hrát takhle nějaká ta plně poslední alternativa. Teď zase objevilo se, že možná Chelsea půjde potom Tchoamenem mm -hmm. z Monaka, protože Raj, a že by se nedívili, kdyby zkusili nějaký last push na Rajsa, ale Rajse, ale za mě jako Rajse je ne, nereálný. Ve Zembole mě má úplně stejnou pozici, jako má Dortmund s Haalandem a 100 mega za Rajse je nesmysl. A to vůbec. A ten Chuameny, prej, že se jedná z jeho jakoby zástupci. Trošku se bojím toho, že to bude další Baku no. že po jedné sezóně v Monaku, v té Francii, prostě tam spoustu těch, těch mladých černých CDM je slušných, ale ve finále to může být mm -hmm. jako bída, no. Takže jako nevím, no. Já na jednu stranu si myslím, že tam by byl dobrý nějaký přestup, ale na druhou stranu nevím, koho, koho koupit, protože tam i nějaký jako čistý CDMko mm -hmm. fakt chybí. Ale m, trošku se bojím, že ten Chouamény jako za 40 nebo 5000 mega není úplně to správný, mm -hmm. no. Takže je to v Jsem, jak, jak to Kante, Žoržíňo, jako primárna trojica do tej dlhé sezóny. Bavili jsme se, že 5 hráčů na dva ne. posty je vraj úplně v pohodě a potom má Chelsea takýto extrém vzadu a asi nerátaš s Bagajokom, Barklým, Drinkwaterom. Možno s Loftusom ty, áno. Otázka, Loftus asi skôr vyššie, teda ne? Či? Jakoby, hele, takhle, ono právě je ta varianta toho, že se může stáhnout ten mount a tam se i vracíme k tomu, co já jsem říkal, že mount jako nemůže startovat jako úplně každý zápas, což by se vyvracelo tím, kdyby se stáhl trochu do hloubky, protože já jsem právě mluvil hlavně o tom, že není možný, aby prostě z jejich odehrál 15 zápasů za rok, že jo, nebo to stejný pulišič, že prostě oni budou muset hrát aspoň nějaký zápasy, takže Mount třeba by hrál ty nejdůležitější, ale potom by si odpočnul, nevím, v FA Cupu, v ligovém poháru, v méně důležitých zápasech, třeba v Lize mistrů ve skupině a tak. Ale tím, že by se právě třeba stáhl do té dvoučlené zálohy, tak by právě tam vznikl prostor pro, pro ať už pro Zjecha, Pulišiče a tak dále. Takže tím by se to prakticky vyřešilo a já třeba bych nekupoval nikoho. Podle mě to není vůbec potřeba do zálohy. Radši tam stáhnout Mounta a těch hráčů na tu jeho pozici je tam raketa, takže podle mě to vůbec není potřeba. Nebude jeho potenciál zabít mě... v v středě poda? Mountou? Jako trochu bude, no, ale ve, jako je to ta nejlepší možnost, co můžeš udělat. No. A ono je další věc, koupíš teď někoho, pro mě jediný smysl by dával Rice, ale ta ty prachy nesmysl ale koupíš někoho prostě mladýho francouze a vrátí se ti Gilmour, který pro mě příští sezonu bude v klidu zralej na skoro jako mm -hmm. základ. Je to možné. Co, protože protože mu věřím a zabiješ zase dalšího vlastního zadarmo. Na tohle se taky asi určitě dívaj, no. Takže se takže s tím OK jako, nevím, no. do sezóny s touto jako... trojicou plus ten mount. Že je to dostačující podle vás, ano? Já určitě, jo. Já 100%, já bych jako vyložení jako nikoho ani nám nechtěl být jako v pozici Chelsea. A využívání mě... lovca. by si s tím, alebo fakt ten mount ještě před ním? Jakoby, protože Lubo, já otázka, Lubo, jako Protože já, já bych mu dal šanci, ale minimálně v ligových pohárech a v těchto zápasech bych Loftusovi šanci určitě dal. Bude no, mu to stačit. Uh, ale... Otázka, jak se, jak se jí chytne. To je otázka, jak se jí prostě chytne. Já, já, v něm vidím obrovský potenciál, ale prostě otázka, co s ním udělali zranění. Bejerin byl taky nejlepší bek na světě, dokud ho nerozbili mu to stačit? já nevím, jak je teďka pozření. Co jestli bude do stačit? Na sezónu, nebo osm. se jako ses nebude hrát pětkrát, že sezónu, tich... jo? Nebude hrát pětkrát. Myslíš, že bude hrát víckrát Jo, potom nějakých těch 15 zápasů, které ho odehrát. Fuh, tomu neverím. Podle, podle mě jako jo, ale hrozně záleží, jak, jak se chytne. Jak uh, on dostane šanci někde v ligovém poháru, otázka jak se chytne. Samozřejmě, pokud celý rok bude Kante zdravý, pokud celý rok bude Kovačič zdravý, tak hrát nebude. Ale ty zranění přijdou, uh, otázka je, jak se Chelsea dostane daleko, ono prostě oni můžou vypadnout brzo v pohárech a tohle se vůbec řešit nebude. A nebude je hrát pravde. vůbec a v lednu bude hostovat. Je to Když taj, ale bavíme se o té variantě, že se dostanou do pozdějších vyřazovacích fází. Jo, což se jako očekává právě, ať už to je Liga mistrů, oba poháry a tak. Takže v ten moment, kdy se dostanou dál, tak podle mě tam ty šance jako Loftus taky dostane a já upřímně i s ohledem na toho Gilmura bych jako stoprocentně nikoho kupat nechtěl. Mm -hmm. Jako to je ta za, jako první věc, který bych nikoho nekoupil. No, jakože, kdyby třeba příští sezónu odešel Kovačič nebo Žoržíňo, tak asi nějaký rajs nebo něco se dá, i když jako Žoržíňo mě nahraditel nejvíc tím Gilmurem, co se týče jako stylu té hry, ale tam pak bych reagoval na nějaký odchod, ale souhlas, jako to je hlavní věc, kvůli který bych někomu nekupoval, když máš takhle dobrý hráče prostě na, na Mhm. Mm ok, uh, tak to si zajímavě vyřešili, uh, já, já sám nevím, jakoby jsem to řešil, ale asi s tým mountem je to taky celkem že dobrý point uh, do nějaké rotace. mně se víc páčí mount teda viac vpredu, je tam hodně agresívny, ale asi jako ta alternativa dáva to celkom zmysel a potom vpredu napríklad alternovať Werner Zieš Lukaku napríklad. Takže to by sme mali, ako som rozprával, preskočili sme tých stopérov, to bude taká posledná asi taká téma, taká väčšia, aj, aj tu si myslím, že velmi rýchlo vybavíme. Minule sme rátali s Markom Gehim, na poziciu stopera, ten s nulovými zkusenostami prestupil do Crystal Palace za 23 milionů, myslím nulové zkušenosti z Premier League. Je to škoda, alebo je to čiastka, kterou jednoducho musíš přijat? Luky. To je, jako to se vlastně, hrozně těžko hodnotí. Jakoby, na to, že nemá zkušenosti, tak je ta částka samozřejmě brutální. Když se vědíme, že Tomory mě, hrál za Ačko Potom byl prakticky jako jeden z nejlepších obránců série a v druhé polovině minulé říča, sezóny no. a šel za 30. Šel za 30, už není o tolik moc. Mm. Tak asi tahle částka jako je velká, no. Ale na druhou stranu zase je talent a můžou ho za dvě sezóny kupovat za 80 nebo za 60. Mm. Lubo, jako to vidíš Víš, to je tý? takový, že... Já jsem, jako nejvíc mě to naštvalo, ale když na mě vyjela ta cena, tak bych to teda vzal okamžitě, <laughs> protože jako za mě prostě hráč, který je dobrý v championshipu ale nestojí jako 20 mega. Ne, nebo, to, to tě si myslí, prostě, 23 to je úlet. Prostě nestojí a teď v ostupem času to může být úplně jedno, protože Čalobak se ukázal, že ještě na jiném levelu plus se tam tlačí, že jo, Bojamba Mladej, který, který, by měl být jako extrémně dobrý a nevím, jako je to tak nabitý na tom stoperu, teď navíc se spekuluje o tom koundem, že už jsou domluvený s ráčem, ale furt není žádná přestupová částka. Za mě prostě to vemeš, mm -hmm. jako s tím, jaký, co máš, tak to chceš, to, to chceš, tak to prodat mm -hmm. takhle nic tě ten hráč nestál, vychoval si ho, je to prostě blbý, ale jo, jde do, do Crystal Palace, je tam, uh, jsou tam nějaký procenta na další odkup a takže my jsme s nima zrovna hráli první zápas a že by zrovna nějak tam řešil extrémně moc věcí navíc, uh, to se taky jako nestalo, takže za mě 20 mega mm -hmm. fajn. Na pozici stopera teda ostává Zuma stále, Kristensen, Silva, Rudiger a Sar je zrejme na odchode, stále se teda rieši príchod toho Žila Kondeho za nějakých, myslím, 80, 70, nejaká taká tam je čiastka. Ešte pred mesiacom by sme možno povedali, že kúpme Kondeho, keď na to sú prachy, ak má teda ten Gehy odísť. Přišel ale teraz strevo, Trevoch Šalobach, jeho strop je zatiaľ League One, tam hral za Lorient, mal tam potom nějaké hostovačky v Championship, v Premier League opäť neoverený, má tam teda ten jeden zápas z prvého kola, výborná príprava, Otázka, Dubo, na těba. Konde za 80 alebo Šalobák jako hráč do základu? No tak ah. jo, on, má jako, on má výkupu ten Konde, že myslím, že by to dalo nějak se jednat, ale pro mě to není buď ten, nebo ten, ale jako oba dva na okay. jedno. Já jsem to, já jsem to uh, s tím, že kdyby tím já bych ho koupil určitě, protože uh, nebo takhle, jakože Koupil bych ho, protože takových stoperů jako je on moc není a fakt sedí vysloveně do, do toho. Mně se líbil už dřív, třeba jsem právě na ně koukal, když hrál Inter s, s mm -hmm. se Sevillou, uh, Evropskou ligu, a hodně se mi líbil. Mně se líbil ten Carlos, ale ten je starší, ten to už jako je, je mimo, ale prostě se mi líbil a je to stoper, který ho pro mě nechceš si nechat ujít, plus když si vemeš. Jo, Přišel teď mladý Čalobach a stvalo by mě, kdyby šel na hostování. Na druhou stranu, Kounde je prostě daleko lepší nebo zkušenější hráč v podobných. Úplně ekologách. rovnaký, oba je mají 22. A no, a co za ním je? Plus byl jeden z nejlíp hodnocených hráčů nebo obránců v Lalize. A další věci, že Silva ne ne nepředpokládám, že podepíše. Další, sez, další sezónu, že bude chtít jít někam do, domů do Brazílie. Uh, a dá 20, 25 zápasů, ale to si myslím, že dá ještě méně. Mm -hmm. Pak je tam Rudiger, který se cuká se smlouvou, chce snad 250 mega uh, tisíc, což mi, což mi přijde stejně směšný jako Stones, že má. Uh, Aspy, prostě už má jaký hodně přes 30, Zuma je jednou nohou na odchodu a nevím, jak by se to vyřešilo tom, jestli by šel Šalobach na hostování, předpokládám, že Zuma se prodá uh, a prostě najednou jsou tři stopeři třeba mínus, protože jestli Rudiger bude furt dělat tyhle ty vlny, tak mu nedají takovouhle smlouvu, za to vyhrál ruku do vohně, že zase takový frajer to není úplně po jedné sezóně a pak pro mě jako stoperská trojice, Kristensen, Čalobach, Kunde je úplně jako super, kdyby, kdyby se ho povedlo, nebo třeba uh, ještě někdo se, nevím, že mě, mě ale by ale bych určitě bych se takého prekopání a Nebál stoperské by se to. trojice. Ne, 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 No, jako ři, říkám, prostě tam jediná jistot, nebo jistější je ten Rudiger, který, když se s ním domy na sunově, tak jo. je to vyřešený. Ale myslím si, že Silva určitě nebude pokračovat další sezónu a Aspy asi jo, ale smíří se s tím třeba, co byl Terry, že už tolik nehrál, nebo bude třeba víc jako wingback a vyklidí úplně toho stopera dál. Mm -hmm. Plus Zuma jde pryč a to máš potenciálně čtyři odchody žeho, z týmu, takže proč si nezajistit prostě mladýho borce, který je ověřený, hrál v finále, vyhrál mm -hmm. to. Za mě to dává smysl ho koupit, i když je mi jasný, že spoustu lidí řekne proč, může se ušetřit 70-80 mega, máte mladý no stopera, právě. Nevím, ale dává mi to smysl prostě, že Čalobách určitě vydrží někde v Premier League rok hostovat klidně, nebo třeba nemusí ani jako odejít a může se to nějak řešit, jo? takže za mě jako bych ho koupil a vidím v tom do budoucnosti určitě chytrý Do budoucna rok, určitě do a dál by o, si teda odvedení. toho Čalobáha hostovat na ten rok, ano? Jako přijde mi to hrozně nefér a je to strašně blbý signál mm. pro ty mladý, že Prostě ty byl nejlepší obránce v no, přípravě, ty byl, byl, nejlepší obránce proti Crystal Palace, ještě zdal góla. Na druhou stranu, když přijde ten konde, tak nevidím, kdo jiný by měl udělat ten prostor. No. Jako jo, odejde celá ale Zuma, ale prostě Zuma je fakt mm. jako náhrada minimální, fakt nehrál pod, pod Tuchlem. Ale ten další že... rok by se ten priestor tam je... mohl utvořit právě tým Silvom například, alebo tým Aspím, alebo tým Rudigrom. Mm. Mm -hmm. právě, no. Takže jako myslím si, že pro trenéra hrozně složitý i pro to vedení to teď rozhodnout, ale když se to nějak dobře vyřeší, tak příští sezona je prostě výborně vyřešená, mm -hmm. no. Lucky, často se člověk kritizuje, že nedává priestor svým odchovancům, respektive že nedávala. Na druhou stranu, je na to v této sezóně priestor, Pokračujem dále. Dále hra fantasticky, no je lepší jako Konde, který má rovnaký vek, ale daleko víc zkušeností s top a náročnými zápasy. Hmm, no ta situace je hodně jako složitá. Ale já osobně bych to asi zase viděl jako podobně jako Luboš, no, že já bych byl taky pro toho Kundeho a pro hostování toho čalobaha, protože přece jenom Borec hrál nejvíc ve třetí liza, a to, že se mu povedla příprava a první zápas. Sice on hrál v Ligue 1, za Ligue 1. Oh, okay, sorry, sorry, já jsem myslel League One, jakože, ne, ne, má francouzskou nejvyšší no, ligu. poslední rok. Předtím před okay. byl, před byl v Championshipu, no. OK, tak to trošku mění, co jsem chtěl říct. <laughs> já jsem chtěl říct, že bude zhrávat třetí lize právě. Ne. Protože já jsem o něm v životě neslyšel, já znám jenom jeho brána. Mm, no. Ty vole. No a, a, jaký má hodnocení z té francouzské ligy? Dobrý. Ale jako takový ty kraviny jako Sofa skoro tak, tak to má všechno na sedm skoro. Hmm. A hrál tam furt základ, hrál CDM, Kostopera a i Lorien ho chtěl rovnou po konci sezóny další jako prodloužení, ale to už samozřejmě jako ne, si jako nechtěla. Hmm. A jako takový jak Tomori bych ho přářadil, že v na něj byly reference z, tý, z, tom, z toho angažmánu. Jo. Jako určitě ne, to nebylo, že by tam nehrál jako třeba Sar, to bylo šílený hostování mm. v tom portu, ale ten si sice nehrál poháry, ale hrál furt no, tu ligu. Mm -hmm. Puh, je to ale fakt fantasticky, tak jako pro... zápas a i v přípravě hrál fantasticky. Jako Ty, ještě vleno, se, já ještě jsem byl. No, ještě, pojď, se dá tady. prodat Rudiger a koupíme za to Kondor. No. <laughs> no, jako samozřejmě je to Rudiger. A není má no. no, končí, v, v lednu může jít zadarmo někam. Se jako, jako domluvit, no. no. jasně. Což je samozřejmě blbý. Hmm. Jako takhle, za mě bych prostě počkal, nebo takhle to asi řeknu. A Kundeho bych kopal stoprocentně. A je za těch 80? Já, osobně. Já jo, No, jako, u... hele, takhle, nebo takhle, nemusí to být nutně Kunde. Uh, Mně jde o to, stoper do základu, který. Tak tam je prostě. To je pro mě iba, že Kunde, ale nebo nikdo za mě aktuálně Chelsea, takže můžeme dobře, se bavit. Tak v tom o něm. případě Kunde. Okay. Dobře, so. ok, tak Kunde. Uh, takže on. A jak vyřešit ten, nebo co s Čalobahem, by záleželo na Rudigrovi, Za mě je nesmysl ho držet a pustit zadarmo po sezóně, to je prostě blbost. Takže okay. buď se s ním dohodnou, dokonce přes a pokud a ne, tak ho prostě týždne. prodat. No tak mu dát týden na to dohodnout se na smlouvě, pokud se do, do, do sedmi minut nedohodnou na smlouvě, tak prostě ho poslední týden prodat. A pokud ho prodaj, tak v ten moment vzniká místo pro Čalobaha. Pokud ne, tak na hostování a příští rok bude končit Silva. Myslím, že, reál... že je to reálné a... s tím Ludigom, tak toho za týden predať? Přece jen uh, těž už si možno za ten celý prestupak vyčerpal uh, ty možnosti, které by mal. A už teraz z něj musí prostě být. Víš, jak to myslím? Že... Tak také určitě odejde za míň, Ale odejde je za mínima, protože on, za... on možnosti jako futbalista, že možná začátku přestupáku jako v vyjádřit dveří otevřený. Já jsem čet, že prej Real z PSG, oni měli zájem už dřív a teď, že ho sledují samozřejmě kvůli té smlouvě. Ale jako za mě třeba za 30 megabit pro Real to nebyla vůbec špatná jako nákup, si já myslím. So, a neříkám, no. neříkám, že ho chci prodat, ale prostě Real, jako a bude stát málo, protože má poslední rok, že? takže nikdo ti bude. nedá na stůl 60 míčů. ne, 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 bude 30 je úplný max. A to jako si myslím, že Real, který má prostě jako možnost kupovat a myslím, že ta obrana by je mohla bolet, tak jako pro mě to by jako nebyl nesmysl pro ně to hmm. koupit. Jako. Dávalo ale by to, to smysl. Je můj názor, no. jako asi v reál ne, nevypadá, že by někoho kupovat, no. Jako nevypadá, ale dávalo by to smysl. Prostě má rok do konce smlouvy, dávalo by smysl za ní prostě tam položit 25, max 30, prostě vzhledem k té smlouvě a v ten moment by vznikl, vznikl že, prostor pro Čaloba. Jako my tady takhle spekulujeme, ale není zvykem jako v Chelsea, že odchází hráč zadarmo, pokud to není Terry nebo Lampa nebo něco Prostě to, ta Marina si nikdy nenechá takhle jako prodělat. Buď se vrátí ty prachy na těch hostovačkách, jako prostě, že Barkley stál třeba 30, ale už se na, na sebe sám vydělal přes hostovačky, anebo ho aspoň někam prodají, prostě třeba jako Emersona za 13 mega a tak, ale hmm. nepamatuju si, kdy někdo odešel zadarmo jako z A týmu, že by se nevomno byla a to se jako v Chelsea neděje a myslím si, že to prostě s nějakým, nějakou, nějakou, verzi se vymyslí pro to. Rudy. Za mě je pro mě stále velmi reálná možnost, že Rudiger ostane, proč by odcházel? Jo, já si myslím no, samozřejmě taky, může ale... Může no a, co potom? To a co si... potom? To je no to je nareálnější. No, tak, Pak, kdež... ten moment, mu, tak ten moment může jít hostovat a po sezóně bude, bude místo po Tiagovi, že jo? A nebo další varianta je, víš co, furt i když podepíšou Rudigr novou smlouvu, tak máš základní sestavu Tiago Silva, Rudigr a Kunde. A na lavičce máš Aspiho a Christensena. Což je jako fajn. Jo, ale za pod sobou je jako, hele, 600 perů. Víš co, když jako když to, že měl super příprav všechno, ale ten Kunda je prostě le o lepší stoper, než ten čelobach. A hmm. je to prokázaný, že je on, jako jak říkal si Lukáš, že super příprava, OK, uh, dobrý první zápas, ale spoustu hráčů má dobrý zápas. To jsem právě se či to není A... také opantaně, lebo fanoušikové Chelsea jsou z něho aktuálně velmi nadšený, so, či jasný, to právě nie je také ale, opantání ale... fanoušiků, že je to neznámý chlapec, odchovanec, uh, že či má skutečně tu kvalitu protože Podobných mien tu už bolo veľa, a nakonec nakoniec sa ti hráči konec koncom nechytili. Ja jako ako United si spomeniem na mena ako Paddy McNair, tiež mal výborný prvý zápas, Tyler Blackitt, mm. XY ďalších hráčov tu bolo. A nakoniec konec koncov sa akože nechytili a po roku sme už o nich ani nepočuli. Ale ďalšia vec je práve Jasne. to, že často kritizujeme Chelsea, že nedáva priestor svojim odchovancom. Potom tu je Borec, ktorý už tu kvalitu, jakože já ja vím, v malých zápasoch ukázal, ale ukázal, bola šance, chytil se jej. Či to ně je trošku škoda, že ju nedostane, keď on reálně nemohli ukázat vo viac zápasech, lebo viacej zápasů nebylo? Ale já nevím, jako já, tam určitě bylo od začátku dohodnutý, že půjde hostovat do Premier League, hmm. si myslím. A tohle je trošku přetrhalo Určitě. plány, že i Tuchl říkal, že si to sám zasloužil a proto hrál, ale na druhou stranu si myslím, že i když to vypadá, že konečně po dlouhé době trenér je jedna ruka s vedením a že se fakt nekupují hráči, kteří nejsou potřeba a že fakt spolu komunikují, tak stejně si myslím, že to vedení rozhodne daleko víc a nenechá si zkazit nějaký plán tím, že prostě v uvozovkách náhodně se objevil frér, s kterým nikdo jako nepočítá mm -hmm že já jako uh, nevím jako furt mi nejre, nejreálnější uh, verze mi přijde taková, že přijde kunde a čalobak bude hostovat a je mi jasný, že spoustu fanoušků bude na stranejch, ale i prostě když se do toho podíváš, tak je to za mě rozumný a buď Rudiger podepíše smlouvu, anebo ji nepodepíše a uvidí mm -hmm. se no. Luky souhlasí s tímto jako, Hostovačka pro Šalobaha pokud přijdete ten gumde tak jo. Mm. Pokud nepřijde, tak samozřejmě ne. Jako, ale... Tam je blbý, že se dá třeba říct, že bych prodal Rudigra v lednu, jenom že to už si může zadarmo... No jasně. a jinou, to, prostě. už v lednu což... to bude za 10. No, což právě jako uh, je, je blbý, no. Takže... Mm. A já bych se možná ale ani nebránil té variantě toho, uh, že on by Čalobach mohl zůstat a prostě... Otázka, ne, nebyl by lepší je Christensen na Aspy, že by byl prostě první náhradník? A to je otázka, nebo Christensen byl stále výborný, iba ten půl rok pod Tuchelom. Ale, Právě no. ale tomu věřím Christensenovi, že to... Že je jako, myslím si, že, ale, že Já nevím, ale prostě tam měl problém s tou hlavou, on teď i zesílil, já od abych se vůbec jako nebal, mm -hmm. to, tomu věřím stoprocentně. Aspy je Aspy, to já bych někdy je, ale je prostě fakt, že on si to odehraje a na tom stoperově je furt platný. Samozřejmě za zvorok starší, ale všechny důležitý zápasy hrál on. No právě. Že, takže, takže uh, určitě není Čelobach lepší než ani jeden z nich. Jako už jenom z těch zkušeností, vem si, že Christensen je mladý a má už za sebou prostě z toho zápasu jako i v, v lize mistrů v evropské lize a tak, takže možná ještě více aspě prostě to, je, to, se nedá spochybňovat. Mm, já jediný, co se bojím, že vlastně Rudy se domluví s, PSG nebo s Realem a ty samozřejmě ho ani nekoupí a jenom počkej, než mu vyprší ta smlouva, mm -hmm. Což se klidně může stát. Nevím, jak moc je to reálný, to je spíš Kone... taková FIFA věc, ale jako je to, je to možnost mm. taky, no. Hele, do Paříže je to nereálný úplně, Teď tam mají tři stopery, teďka hrajou na dva. Mají tři stopy, no jasně, je jasně. Jenom, že se o něj zajímají už asi druhý rok a tak tehdy jo, tam byl jako, Tuchel. A tam. Kdyby tam nebyl Ramos, tak je to jako... Ale další rok, tam nemusí být Kimpembe. Ale ne, to se kam no, ne? Už teďka je Ramos na půl roku zraněný. Jako, se může válný. se vrátit klidně do Bayernu, nebo do Dortmund nemá stopery no, pořádný, no. že jo? Jako věřím, věřím, tomu, že Rudiger klidně může jít a ten Real by dával největší. Rudiger zdarma do Bayernu mnícho, no, kámo. si, děje, že, by ho brali. A do Bayernu to by dávalo obro... Jako Bayern a Real jsou jako, za mě největší favorit. Jako na tak něj. zadarmo pro něj, jako takhle, pro ty týmy zadarmo dává smysl jako větší. určitě ano. že jo. Třeba skončí v United jo. nakonec. Ne, máme Varana. <laughs> tak tam, tam, je to asi v pohodě, no. A on vlastně bude chtít hrát základ a to tam jako je v klidu, no. Nevím, mm. klidně mě napadá i ta Itálie, Juventus, víš co? Tam mají dětky, mm -hmm. vedle Delichta, nikoho nemají, prodali si Demirala, mm. že jo. Jako je spoustu týmů, který potřebují 100 jako, yeah. takže tam jako je, kdo by po něm šáhl. Otázka je, a vlastně jsem chtěl říct, otázka jsou peníze, ale on vlastně nic nestojí teď v podstatě. Takže no. Je to zajímavé, no. Tohle, na to jsem zajímavý asi jako nejvíc, jak, jak to dopadne, ale spíš věřím tomu, že ten Kunde prostě přijde a Trevoch bude hostovat, no je to trošku nespravedlivý, ale prostě ten fotbal se taky nedá hrát jenom na to, jako, že tě mají rádi, víš to, že si udělal dobrý zápas. Je to furt business a věřím tomu, že to vedení myslí hodně dopředu a tohle tímhle se nenechá jako mm. rozhodit. No. Mm -hmm. uh, trošku tak finišujeme, máme tu ještě otázky, ale tak ještě před tím, že co očekáváte od Chelsea po nákupe Lukaku a, a potom všetkom, co jsme tu povedali? či už v rámci Premier League, alebo v rámci Ligy majstrov. Luky, můžeš ty první. teraz. Uh, musí to být boj o titul. Cokoliv jiného je podle mě jako fail. Neříkám, že ho musí nutně vyhrát, ale musí to být boj o titul. Momentálně Luke jako byl ten poslední díl skládačky, který Čelzi chyběl. Za mě mají jako skvěle vyvážený kádr, uh, výborný trenéra, sebevědomí z minulé sezóny, budou obahovat Ligu mistrů. Za mě jako cokoliv horšího, jak třetí místo, by byl úplně jako, úplně jako skandál. Souhlasím, úplně se po to podpisujem. Že kdyby skončil čtvrtý, tak je to podle mě úplně jako Souhlasím, A třetí, třetí, s tím, že to bude boj. prostě boj. boj o titul do posledních kol. Ne, ne, že třetí, že o hmm. 15 bude. Vidím mm -hmm. to úplně, ale úplně rovná. Prostě... Hm. Takže asi takto, Ljubo, co ty očekáváš od tvojej Chelsea? No tak minimálně, že vyhraju město klubu. Proto nemám drezy, protože potřebuju nutně tam ten uh, odznak, to se mi strašně líbí, Ne, ale určitě boj o titul, tam už absolutně nechci vidět, že se zase od uh, března rveme o čtvrtý místo. To A dáme to v posledním kole? Uh, přesně tak. Jak, takže to si myslím, že stoprocentně jako, titul jako je cíl, Liga mistrů, si myslím, semifinále by za mě byl úspěch, přece jenom jako loni to bylo taková spanělá jízda, nikdo by to netypoval, takže nebudu říkat, že jí mají v obhajit, to se prostě nestává, takže čtvrtfinále, semifinále a ne tam vy to. Samozřejmě si ale myslím, že budou lidi říkat, že, jsou, že, jsme favoriti, nebo určitě jeden z těch týmů, co by to měl vyhrát, ale, nebo měl, určitě měl dojít daleko, ale říkám, Prostě vyhraješ tu ligu mistru a pak ta další sezona už za tolik jako ne nepotřebuješ, takže spíš by se mi líbili boj o titul a určitě nějaký domácí pohár, ať už mm -hmm. Karabao nebo zase FA Cup a tak, to si myslím, že dlouho nebylo na Stamford Bridge a očekávám, že na tu domácí jako scénu se budou, se budou soustředit a budou tam chtít prostě vyhrát, mm -hmm. jako co jde v podstatě. Mm -hmm. Teda jdeme na už na ty otázky, uh... Prvá. Mala by Chelsea po Haalandovi další rok, když mají Lukaku a Luky. Ne. Lubo. No, to co se nestane, ani to je jasný. Já ja jako, těž vravím A <laughs> i, i, i Haaland by si ji v životě nevybral v tenhle ten moment, že? Mm. Takže a ani bych se mu nedivil. ale to se jako nemá a ani se to nestane podle mě. Je to, to posledná poslední sezóna Tiaga Silvu v Chelsea. Asi za mě, jo. Luky? Jako je, takhle, je, určitě mě překvapil s tím, jak to prožívá, mm. že nosí hadry Chelsea, že celá rodina, a takže věřím tomu, že se mu ta, tady líbí, ale uh, myslím, já na jednu stranu si myslím, že on bude chtít se vrátit klidně domů, protože teď ty Brazilci začaly zas, uh, do, jako chodit hostovat do Brazílie. A třeba Kennedy nebo Perry Rade, ne, United, taky do toho Flamenga, mm -hmm. Andreas, a, a myslím si, že ani není v zájmu klubu, prostě je to hrozný risk, jako furt plně by byl platný, ale mm -hmm. nemyslím si, myslím si, že to bude poslední. Lucky. Hele, jakože asi se spíš přikláním k tomu, že jo. Ale je to hodně vyrovnaný. Nemyslím si, že to nutně musí být jeho poslední sezona. Nebylo by pro mě nějaký překvapení, kdyby tady pokračoval i příští rok, ale kdybych si měl jakože vsadit, jestli skončí nebo ne, tak říkám 55% poslední, 45%, mm -hmm. že dá ještě mm -hmm. jedno. Tu máme otázku to... iba na Juba, samozřejmě. protože my jsme fanuškové United uh, a my jsme to zažili. A je to nikdy nevyhrát triligové tituly v radě? <laughs> <laughs> Loki, jaké je to vyhrát 3 ligové tituly v radě? No, pohodě. Učíš Fajn, je to fajn. Ale bylo to dávno. Sranda. Jo, to už bylo hodně dlouho, že už to skoro ani nepamatuji. Ale ne, jakoby je to samozřejmě fajn, ale reálně to zase tak jakoby neprožíváš. Je to tak, že ty vždycky stejně v ten Požiš, moment, v ten když rok. vyhraješ ten titul, tak máš No, tak máš obrovskou radost. A když ty vyhraješ třikrát v řadě, tak dobře, řekneš si, že vyhrál třikrát v řadě. Ale reálně ti jde jenom o to, abys příští rok vyhrál mm. znova, že prostě mm. je to furt dokola, že nevím, nikdy to nebylo tak, jako byl jsem o dost mladší mm. taky, že jo? ale takže jsem to, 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 možná, že teď bych to jako bral taky jinak, ale dřív to bylo takový, že vyhráli jsme titul a pak jsem třeba druhý, druhý ligový zápas další rok prohrál, mm. jsem byl naštvaný, Šance, posledná otázka, to... šance Chelsea na obhajení ligy majstrov, Dubo. No tak statisticky je skoro nová, hmm. kromě Realu to nedal nikdo, že jo. A. když to... se pohledá ten jak káder, to... dajme tomu P, že Bayern celkom má dobrý káder stále, hoci šírka je otázna, United zbrojí, uh... Ako to vidíš? Hele, s tím, jak vím, jak to chodí, hmm. a co jsou, tak bych řekl, tak 15%. Hmm. Luky, jako to vidíš ty, Chelsea a Liga Maestru, další rok. Tych adeptů a... největších tam pro mě není až tak velká. A Chelsea určitě patří k tým největším. Ne, ne, ne Tím no, určitě v první petici. No právě. V první petici tam je podle mě Chelsea, United City, Paříž, Bayern. Co jsou za mě největší favority na Ligoměstku? Jako s tím souhlasím, no, ale nemyslím si, že prostě. Totiž přijde, že kromě toho Realu, tak každý ten tým když vyhraje tu Ligu mistrů, tak pak, když nejseš Bayern, tak chceš jako doma dát ten titul. Jako kdyby to prostě bylo, že teď jsme ji vyhráli, a už chceme. A někdy ji mm -hmm. zase. Na to jako určitě jí chtějte, jasný, je to nejlep, největší trofej jako fotbalová, ale mně tak přijde, že prostě teď jsme ji vyhráli a je to OK, tak máme vyhráno, teď když ji pár let nevyhrajeme, tak se jako nic nestane, ale s tím týmem, který hrá Ligu mistrů, tak prostě musíš vyhrát titul nebo a chceš mm -hmm. ho minimálně vyhrát, že jo že když vyhraješ ligu mistrů, tak logicky chceš být i jako domácí šampion, no. takže o, proto, proto, bych řekl tak těch 15%, no. Taky historicky s tím, že to nikdo nikdy neobhájil, kromě hmm. Realu. Luky, jako to vidíš ty? Nebo Ronalda, FC. <laughs> Luky, jako Prosím? to vidíš ty? Percentuálně šancovo, alebo jako? No tak jako těch 15 docela vychází, protože Paříž je největší favorit, Čozí jeden z pěti největších favoritů, to tak nějak mm. vychází. Já bych prostě asi nedával procenta, prostě jeden z pěti největších favoritů Co za mě. Což je o hodně velká šance. Určitě samozřejmě. ano. Určitě větší jako Juma Arzenal. <laughs> to kousek, jo. Ale fakt no, kousek. No jo. <laughs> Kámo, jinak to se mi líbilo, trošku off, ale líbilo se mi memečko, že Willian versus Ronaldo. <laughs> A ví, víš, jak si ty dával tu jak, jak jsi dával tu li, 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 vás, statistiky Viliana? jo, v Lizemistru, že Vilian má nějak lepší statistiky, než že to, ženal, fakt? než to jsou fakty, to nie, zakoži, mimečku, to je fakt. No, no, Ale, ale spíš o co mi šlo, že tam byl komentář, že bohužel už ani jeden si tu statistiku nemůže <laughs> <laughs> Já jsem odpadl, jsem to četl. Je. No, když měl toho <laughs> toho bomba. Viliana, tak to má třeba lepší čísla než Grealish. <laughs> hmm tak ono, stač, jako, jako, jo, a stačilo, když jsme srovnávali, srovnávali čísla Janga s Grealishem, no. Že jo. No jo, to jsem taky viděl vlastně. A ještě jak to byli oba v té Aston Villa, že jo. No jasně, oba v Aston Villa, velká paráda, jako. A to ještě Grealish to nahrabal v Lize, no, To jsme srovnávali jenom s Premier League, tak je úplně v No. A ty Daj. srovnání jsou někdy jako vtipný, no. Jako my jsme Daj. třeba, my jsme dostali teď, že uh, Alonso dal rychleji z 22 gólů v Chelsea než Torres a Morata <laughs> ty píče, tak to je šílený, kámo. Nebo než Morata, jasný, ale to je stejně jako zápasů, čo? tak <laughs> jo, to je taky smaný, jo, jo. Tím. No jasný, no. A no tím to bude... tím. Ale kámo, velko, víš, co se no. mi stalo? No mě jsem šel, ne, teďka nevím, jak je to dlouho, třeba dva týdny, já jsem to úplně zapomněl, teď já jsem to chtěl vyfotit. Úplně jdu, jakože po Praze, ne? A šel jsem za kámošem, jako docela daleko, a šel jsem právě, jsem se chtěl jít projít, tak jsem šel pěšky, ne. Kámo, šel jsem takýma uličkama, kterýma bych si v životě nešel, byly tam nějaký rodinný jako domky, ale takový, jako že starší, mm -hmm. ne. Kámo, a venku normálně stojí týpek a nevím, jestli tam zalýval zahradu nebo něco takového a víš, co měl no. na sobě? Kámo, Dress City. <laughs> <laughs> to byl historicky první člověk, na... co jsem viděl v Dress City. A nebyl to Dan? On Už jsem... v Prahe. Ne, kamu, já jsem si říkal, já na ní úplně koukal, já říkám, víš, úplně jsem hledal, jestli má někdo nějakou flašku nebo něco takového. Byl nové střízlivej. <tějí> <tějí> a, a druhá věc, nebylo to, nebylo to nikdo z těch tří, který známe, takže ofiko už mají si ty čtyři A nebyl to nějaký zahraniční? Turista, je nějaký to Airbnb, nějaký zahraniční. To je, a proč by tam zalival to zavraze, No, to nudil se, víš. to, se, to se nemyslím, že by nosil v cizí zemi, protože nevím, mají ani vyprodaný stadion, že jo, chudáci. Jsem na to koukal, že si doma můžeš na každý, jakýkoliv zápas jejich sezóně koupit lístek, kam chceš. Kdekoliv mm -hmm. mm -hmm. úplně. Tak, takže mají už ty rok, jo? Když se chceš dostat to, tak to je hustý. No, Fiko už je čtvrtý, no, ty vole, takže klukům bude muset dát čadout, s ním a příště budeme <laughs> <Animo, volat. animo, laughs> A animo city. Borec prostě jen tak, si někde ten dres koupit na Bolšáku, alebo někde, víš, ani neví, co to, to je. To je, hele, to mě tak to mě nebo, jako taky napadlo, že prostě nebo, chtěl mít no, něco právě, na doma. No. Nebo to je, jak jsme se bavili minule, že, jo? že, to nosíš třeba Hadry PSG a tak, tak se mu to třeba No přesně, prostě Borec koupil na Bolšáku a neví, co to je prostě. A hmm. si to koupí, veš, polívá s tím záhradu, no. Andra prostě. No tam jsou tak, oni měli loni tam takový ty, jak to vypadalo, když se láme voda, tak třeba si se no, to No přesně. Tak víš, letné triko, letné triko. <laughs> <laughs> letné triko. <laughs> <laughs> Ach jo. no, no. tak tak takovéhle věci se taky vám můžou stát. No, nebo takhle reálně. Potkali jste někdy někoho v Drezu City, jen tak jako já na závěr mě. už? Nepotkal, no. Já, tak, jenom já právě ty, taky ne, já jsem s tobou úplně šokovaný, když jsem někoho viděl, kámo. Figuríny v půmě, to no. <laughs> Jo, ty tam. Ty jo, no. Ale zase Ale jako jako... tak... viděl jsem Fred třeba v Chelsea merči a to byl takový sapa že mi bylo no Byl my... no, blbě, má třeba Air Maxi fakeový Chelsea všude. Všude. Jako. <laughs> A bylo tam, koukal se na to, a Fred tam měl Didier na jedné botě, no. a na druhý měl drog skba. Drog -ba tam <laughs> Síla. Ale hmm. fandí správně, ale bylo to vtipný. Jako <laughs> hmm. Hmm. Tak nevadím. Klasická dovolená, no. Jo, tak to je hezký. Takhle podporuje. Je to tak. No, tak asi všechno nevelko, nebo, nebo ještě něco. Je Vyčerpali jsme to, kluci, má dost. Hmm. Dvě hodinky. Čerpali jsme to dost. Hezký, krásná práce. No dobrý. Tak děkujem Lubošovi, že došel. Děkuji za pozvání. A děkujem všem, kdo to doposlouchali a přejem Chelsea hodně štěstí do nové sezóny, aby se prali s Arsenalem o 8. místo. O to místo. <laughs> ne, jakože ne, mě Chelsea právě docela jo, sympatická, jasné. ale až zajímavá. ale jakože ale jako samozřejmě, ať bojují vysoko, ale až Jsete. za United. Takže mě o titul. O to, druhý, o to druhý si klidně pobíte že si ty. Máte se.